Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání na YouTube. A dnes tady máme vzácnou příležitost, když živě si poprvé na dálku budeme povídat s Antaly. My jsme dělali podobné vysílání nebo podobné povídání už někdy v prosinci, ale nebylo to živě. Jeli jsme do záznamu, no a teď právě zatleskáme Antaly, že měla takovou odvahu a že s náma jde do živého vysílání vlastně sama, protože je to krásné vidět ten vývoj, že Antaly dříve nechtěla vysílat vůbec a vůbec chtěla nikam chodit před kameru a teďka už je prostě šikovná a frčí. Takže já tě vítám v našem vysílání, tleskám ti na všech úrovních. Krásný den. Ahoj. Zdravím tebe i diváky a ano, je to tak, Ava je pro mě velkou výzvou, ona mi vždycky dává větší a větší výzvy. A já se díky tomu posouvám a, a samozřejmě díky divákům, kde mi od nich chodí zpětné krásné vaz, jako takové vazby, tak potom mě to dává ještě větší odvahu někde tak vystupovat. Takže se těším na dnešní živé propojení. Živé propojení, úžasné a hlavně tedy ještě i na skvělé téma, protože krystaly bych řekla, že to je takové téma, co milují téměř úplně všichni, nejenom naši diváci, ale kdo by se nechtěl dívat na. Nádhernou bytost krystalu, že jo? Pověz nám o tom něco, protože ty se vlastně tím hodně zabýváš a mě by především tedy zajímalo, jako jak vlastně to vzniklo, že ty si do tohohle toho šla, že co tě na tom tolik přitáhlo. Samozřejmě my všichni ostatní víme, vlastně je to prostě krásné zabývat se bytostmi krystalu nebo krystaly jako takovými, ale já myslím, že tam nějaký hlubší ponor ještě u tebe určitě. Takže no tak jsem... ono to přišlo už, bych řekla, snad i před rokem 2012, kdy jsem byla, bylo nás víc, teda taková skupina žen na Malckých ostrovech a, a dělala se tam nějaká hromadná meditace, která se dělala na úplněk a na vodu. A jak už to tak bývá, tak já většinou, když jsou nějaké takové meditace, tak já si jedu úplně nějakou jinou meditaci. Uh, takže já jsem prostě najednou jsem si tam tak nějak seděla a teď jsem začala vnímat pod sebou zemi obrovské krystaly. Já jsem do té doby o tom vůbec neměla žádné jako tušení. Nikde jsem o tom nečetla, že uh, tenkrát před tím rokem 2012 se o tom nějak nemluvilo, že jsou pod zemí nějaké krystaly. A teď najednou jsem tam začala prostě cítit, že tady je nějaký krystal, tam nějaký krystal a takové jako obrovské, fakt několik metrů až kilometrů. A oni se začali, já samozřejmě vidím tak jako obrazně, tak neberte to doslovně, že to tak jako je, ale v takovém obrazu jsem viděla, že se začínají jak otevírat, nebo víceméně ta energie s jejich se mnou komunikovala. Jak kdyby do takových lotosů. A ty lotosy se začaly tak skládat až nahoru, kdy se prostě otvíraly, tak až se to otáčelo. A teď jsem vnímala, že se spojují jak ten jejich paprsek s nějakými vesmírnými chrámy. A to mě velice zaujalo, že jako, co to jako je. Oni se nějak jako tak, jsou takové otevřené a propojí se s něčím. A teď jsem jich prostě vnímala všude po celé planetě. Tak samozřejmě, když jsem přijela domů, tak jsem to začala hledat někde na internetu. A našla jsem tenkrát nějakou informaci o zemských krystalech, ale bylo to devět nějakých zemských krystalů, které se, měly určité uh, názvy a i místa, kde se nachází. a Bylo jich devět a byli všechny v Americe, což mě přišlo takové divné, jsem si říkala, to napsal asi nějaký američan ten článek, že všechny ty krystaly se nachází v Americe, ty jako zemské. Ale inspirovalo mě to uh, ty barvy těch krystalů, i nám v podstatě známe jména těch krystalů a říkala jsem si, že z toho by se dal vytvořit nějaký seminář. Které tam byly krystaly, tak byly třeba smaragdový krystal a takové různé a mě potom napadlo prostě do odmotněné verze těch krystalů vstupovat a vytvořit z nich takové chrámy, nebo více méně postavit ty krystaly do chrámů a těm chrámům dát nějaké názvy. A těch krystalů mi pořád přišlo nějak tak jako málo, tak jsem si tam ještě další tři přidala, takže jich bylo potom 12 a vytvořila jsem z toho chrámy, které svým způsobem, když, se, když jsme do nich začali vstupovat, tak vytvářeli rovnoramený kříž a vlastně rovnováhu. A na konci těch, těch, v podstatě těch, tady to mám taky na příběžku, na konci byly vlastně ty chrámy. A vždycky tam byly tři krystaly v těch chrámech. A první, který jsem vytvořila, nebo jsem tam poskladala ty krystaly, tak byl chrám léčení kde jsem dala tři krystaly, které se odmotňovaly a my jsme do nich začali vstupovat. A to byl smaragdový krystal léčení, v kterém se léčilo pak tam byl ohňový rubínový krystal, v kterém se kdyby ty bloky, takže zase se tím způsobem léčilo. A pak zlatý regenerační, který tak jako promýval buňky a regeneroval je po košku vlasy, kosti, tkání DNA. A když jsme prošli všemi těmi odmotněnými krystaly, tak pak jsme si v tom chrámu stoupli doprostřed a ty krystaly se zaklaply do sebe a my jsme vlastně stáli v, té, v tom jednom poli té energie těchto třech léčivých krystalů. Potom jsme přešli naproti, tam byl chrám, mě tak jako napadlo udělat chrám vědění, že nejdříve se jak kdyby léčíme, uzdravujeme, pak jdeme načerpat informace. A do toho chrámu vědění jsem dala, jak každý asi napadne, modrý krystal, protože ten většinou je spojený s nějakýma informacema, tak modrý krystal vědění a moudrosti. A tam jsme vlastně čerpali z různých knihoven, záznamů, informace. Pak tam byl fialový krystal zvuku, aby ty informace, které nám přichází, jsme třeba byli schopni i slyšet. A platinový krystal komunikace, aby informace a vědění, které k nám přichází, jsme byli schopni i vlastně komunikovat, předávat dál. A zase se ty krystaly zaklaply a vytvořilo to jeden, kde jsme se v tom propojili. Pak jsme šli kdyby dolů a tam jsem dala chrám lásky, že jsem si říkala, tak když, je tam, když se uzdravujeme, léčíme, pak je tam nějaká moudrost, tak je fajn ještě tam přidat lásku takovou tu jiskru tomu. A do toho chrámu lásky mě napadlo samozřejmě logicky dát ružením, který je takový jako uh, známé krystal lásky. Uh, potom jsem tam dala melounový turmalín, který uh, je až, výš, bych řekla, vyšší level, neboli takový, hm, Bezpodmínečná láska. Já ho tady někde mám, já vám ho zkusím ukázat, i když mám takový jenom malinký, ono to asi nepůjde moc, moc vidět. <laughs> On je v podstatě zelený a uprostřed růžový, ale on je takový trošku vybledlý. A kdo třeba by si chtěl koupit levnější variantu, tak Rubin v zoitu. Je taková levnější varianta, cenově je taková lepší. Samozřejmě můžete, pokud více se, se chcete propojit s láskou, tak i tady růžový turmalín v křemenu, voli rubelit. A pak jsem tam ještě dala do toho chrámu takové propojení lásky mezi mužem a ženou, což mě přišlo, že tam mám dát rubinově zlatý krystal a tím se, tím se, to tak propojilo. A zase jsme v tom chrámu se propojili ve všech těch krystalech a pak jsme šli nahoru do chrámu jednoty, kde teda původně jsem měla nějaké krystaly, které tam jsem si někde načetla, že jsou ty zemské, ale pak jsem to cítila, že to chci vyměnit, že to chci posunout o to level výš, takže jsem tam dala logicky diamantový krystal multidimensionality, který spojuje s multidimensionalitou. Pak jsem tam dala krystal, který spojuje kov, Protože tam mi přijde taky hodně takový jako jednota, krystál a kov, spojení krystalu a kovu, což je třeba uh, titanová aura. Tady taky někde mám. To je v podstatě krystál, který je uh, trošku jako uměle vyrobený. Uh, je na něm uh, titán zlatoná, vlastně na křišťále, uh, což... Uh, není moc fajn, ale já jsem si ji vzpomněla, se potom třeba někdy k tomu vrátím, mě ten krystal něco aktivoval. A potom jsem tam samozřejmě vnímala, že do toho chrámu jednoty je třeba dát nějaké také spojení, ta jednoty, což jsem dala sluneční a měsíční krystal a a propojení této energie. A zase, když jsme stáli uprostřed toho chrámu, vstoupili jsme do všech třech současně. A pak jsme šli do prostřed toho rovnorameného kříže, kde se vlastně spojili úplně všechny ty krystaly z toho chrámu léčení, moudrosti, lásky a jednoty. A všechno jsme to sobě vlastně aktivovali, ukotvili a zase ukotvili v zemi. Tak to byly takové začátky. Já pořád ten seminář mám, Krystal 1, v kterém ta, tato meditace je. Takže tak jsem se spojila s těmi krystaly a pracovala se s tou odmotněnou verzi krystalu a pak se to přesunulo trošku ještě jinde, že jsem potom začala pracovat s fyzickými krystaly, kdy jsem si jenom tak skládala na podlaze nějaké krystaly, kamínky a nějak intuitivně prostě to šlo. Já jsem najednou jsem začala něco skládat a věděla jsem, že mi to pomáhá, že mi to třeba pomáhá v nějakém léčení nebo v aktivaci nebo v něčem konkrétním tak potom jsem to začala teda skládat tady ty krystalické mandaly i pro lidi. Tam, to jsou vlastně takové portály, tam určité krystaly spolu komunikují a lidé si to třeba, se třeba píší, že chtějí na vztahy, na zdraví, na čakry a tak dále a já to nějakým způsobem postavím tak, aby to takhle ladilo, jak si to ten člověk přeje. A v podstatě si můžete i doma poskládat takovou jakoukoliv mandalu. Je vhodné začít tím kruhem a do toho si můžete dát něco do středu. Může to být jak tady třeba nějaká třeba soška andělička, může to být svícen nebo svíčka jako taková. Můžete si tam dát nějaký krystal a od toho středového bodu se rozvíjete dál. Můžete tam udělat paprsky rovnorameného kříže, můžete tam udělat paprsky hvězdice, můžete tam udělat kruhy, spirály, a nebo tady, jak jsou hromádky, to mám takové drobnější krystaly, které si nasypu do dlaní a vysypuje do takových hromádek. Pak mám ještě takové krystaly, které tam jdou trošku vidět, takové takové, kdy vločkové, že to s nimi posypuje, kdy podcukruji je vypadá tak nějaký koláč. A můžete si tam přidat třeba i květiny nebo více svíček. Můžete si samozřejmě dělat takové mandaly jako nějaké portály, léčivé a informační i v přírodě, kde si můžete udělat třeba z toho, co najdete v lese, dát si tam třeba šišky, kamínky, větvičky, přidat zase třeba, nebo nemusíte nějakou svíčku, do si můžete dát třeba i jablíčko, okolo můžete dát oříšky a taky to bude fungovat. Takže tak jsem, jsem k tomu postupně nějak přicházela, že to začalo odmotněnýma krystalama, nějakýma seminářema, kdy jsme vstupovali do těch krystalů a pak fyzickými, kdy jsem s ní začala tvořit různé mandaly. Samozřejmě můžete si vytvořit i větší nějaký obrazec a můžete do něj i vstupovat. Můžete přímo vstoupit do těch krystalů. Oni jsou takové aktivační, vlastně krystaly, že tak vezmeme, tak aktivují, otevírají, jsou to klíče, jsou tam informace, vědění uložené a můžete se také s nimi léčit. Můžou něco otevřít, můžou něco vyléčit, uzdravit, můžou vás některé krystaly ukotvit, každé mají nějakou jinou funkci. Už tady lidé jásají, že to je nádhera. A mě teda taky to úplně fascinuje, takže tady jsem se naprosto odmlčila. Tady na tom předešlém jsou vidět jakýsi takový spiráloidní jako tyčky. to jsou selenitové, já tady nemám zrovna teďka u sebe ty, ty zatočené, ale dá se selenit, já tady někde mám, zkusím ho, jestli ho nahmátnu, mám tady selenitovou tyč takovou velikou. Uh, tak to je moc. <laughs> ale dá, tato je vlastně přírodní, v podstatě, jo, Ale uh, dá se koupit i taková spirálovitá, zatočená, a, nebo jsou i uh, takové, kdyby věže, můžou být i ve spirále, nebo takhle poskládané, uh, které tak si můžete postavit, uh, nebo i třeba a svícny. Jsou ze Selenitu hodně. Já jsem tam viděla taky hodně ty Selenitové uh, srdce. Mhm, ano, ty taky používáš. To ne? je teď, ještě ne. Tady, tady. Aha, já jsem ho dostala jasný. od jedné paní, která ke mně přišla, myslím, na nějaký akci a dala mi do ruky to selenitové srdce a zase hmm. zmizela. Prostě úplně nesmírný. Já jsem se selenitem by se dalo říct, začínala, když jsem se ještě vůbec nezajímala o krystaly. A někde jsem ho, mám pocit, taky od někoho dostala takovou selenitovou věž a já jsem ji tenkrát používala, že jsem si na to věšila šperky. Ale pak najednou mi to draplo, že úplně jsem měla potřebu ho držet a dala jsem si ho před sebe a já jsem úplně cítila, jak by to byl nějaký vysílač, prostě obrovské napojení nahoru a umocnil se mi tok prostě informací a energii. Takže ten selený bych řekla, že je tady na to docela vhodný. No, to je krása. A tady vidíme vlastně čakrovou práci. Mm -hmm. Jak jsem si teda všimla, že teda tady v té spodní části, jak vidíme, tak je prostě kořenová čakra a pak jdeme takhle nahoru nahoru. Mm -hmm. A tady vidíme i nekonečno, mm -hmm. vlastně vytvořené z křišťálových korál, jako korálů, nebo jako vlastně na. Takže pamatuješ si, na co tato mandala byla stavěna? No, právě přesně na čakry, <laughs> takže jsi to uhodla. Jedna paní chtěla vyrovnat čakry tak se mi udělá takový čakrový pás a právě to jak nahoře, tak dole vyrovnání těch ležatých osmiček a to můžou vlastně taky diváci, pokud mají na krk takové nějaké přívěšky, tak klidně taky si s nich můžou vytvořit mandaly, udělat buď ty ležaté osmičky, anebo tam to taky někde mám třeba takové hromádky, spirálky, dá se z toho taky tvořit. To je nádhera. A ještě jsme tady viděli něco, tady teda ty hromady, to jsou, to, to jsou sodality nebo co to je? Ano, za anem, anem. to jsou Zizem. takové jednější, jak mám doma prostě takové, spíš to vypadá jak zrnička, krystaly a tak to vždycky vezmu do dlaní a vyklopím a to udělá právě takové pěkné, že to vypadá jako květní plátky, nějaké kytičky. A je tam sodalit a okolo je to ještě podcukrované ale jak nějaký fakt dortík. A pak ještě zase znovu těmi sodality a mám pocit, že tam ještě angelit a, a surový potom sodalit. Teda jako mě hned k tomu napadla popelka, jo? jak to pak uklízíš. Jo? Tak to tak zrnu. musíš prostě pře, přebírat. A volám si holovky tak určitě. No a tady vidíme teda andělskou vlastně mandalu, to je vyloženě teda ten růženin, sodalit a křišťál. Ano. To bylo ještě tak ze začátku, to jsem ještě nestavila mandaly nebo netvořila na míru, to jsem si tak vytvořila jen prostě pro sebe. Tak jsem měla plnou vitrinku nějakých andělků, co jsem když si dostala od nějakých jako lidí různě dárečky. Tak mě to napadlo se dát do a, a cítila jsem takové uh, silné umocnění a lásky, jak je tam ten růženín, kříšť a tady to všechno a ty selenity, ta čistota a, a, a prostě láska. Krásná, tak to jsme viděli a ještě to teda dojedeme. Uh, tady jsme viděli teda opět ty symboly nekonečna a ty hmm. kří oko. A tady jsou, a ano, tygří oko a tady jsem dělala právě i spirálky z těch, z těch A do tohoto tygří oko a vypadalo to právě jak nějaká bomboněra. <laughs> <já, já. Karamelky. laughs> Krásné nugátově karamelové bombonky. A tady jsou zase ty selenitové tyčky a koukám, že i Ale pirit. Ale pirit, ano. Pirit jsem tady dnesla taky ukázat, protože ho mám ráda. A mám tady pirit takový ten, <laughs> Jak je více kostičkovaný, a potom se ještě dá koupit takové ty klasické kostky piritové. Já totiž ráda kombinu s kálcitem, což vlastně taky jsem ti dala tady ten jeden kálcit žlutý. No, ten je a ono mi to připomíná právě takové větší spojení se sluncem. Jak tady ten pirit, tak ten žlutý kálcit je to takové, jako tekuté zlato a slunce. A když se ty dva krystaly spojí, tak mi to přijde hodně se sluncem spojení, a potom k tomu můžeme přidat třeba ještě citrýny nebo něco. A pak jsem tady ještě vzala podobné, jak jsou pyry, tak jsou takové kovové galenit, a ty jsou zase takové stříbrné. No, jak, okay. jak nějaký meteorit. A tam si v podstatě můžete i udělat takové, myslím, že i Ramona o tom, když si někde se bavila, že zla, že si do té pravé ruky dáte ten zlatý pirit a do té levé ten stříbrný galenit a je to jak slunce a měsíc. A můžete vlastně vyrovnávat rovnováhu. To je úplně senzační. Tak to já tě takhle zase dám zpátky, aby jsme koukali na ty mandelky. Ty, je tady už obrovské množství dotazů, takže budeme odpovídat ještě na dotázky. A tohle to je taková všeho chuť nádherná, ale je dobrý je taková do taková toho... spirála, to se tak jako točí. V podstatě tady, no, je, tady je taková takové esíčka, takže se udělá takový vrtulník <laughs> a roztočí se ta energie že jsou tam zapálené vlastně ty svíčky, dobrý uh -huh. z těch kamenů, z těch velkých surových kamenů vlastně si koupit udělaný svícen. Což vypadá taky božsky tedy. Ten jsem tady dostala od tebe právě z no, takže ten tady je součástí našeho vysílání, často v pozadí. Také a tohle je opravdu skvost. Jako... To je taky taková rovnováha, rovnoramený kříž. Ja. Mám tam hodně flority, které teda taky jsem vzala tady na okázku, že flority jsou různé barvy. Takto. Že může být takový a na druhou a vší. Pak může být i zelený. Oni bývají takové zelené, fialové, nebo prostě zeleno-fialové. A dokonce mám tady takový nádherný kus, že to vypadá jak mech z kamenělí. A to je taky fluorit. Tak krásně třpití. Ty máš takový muzeum už doma. No. <laughs> ale ale nemám ho úplně extrémně moc, i když to tak jako vypadá, ale... Já nejsem úplně zastánce toho, že jak to teďka je třeba moderní, mají lidi z krystalů celé kuchyně, kuchyňské linky a vany a umyvadla a co všechno. To mi přijde už takové ničení té přírody a fakt jenom prostě pro ego mám na to, tak si udělám jakože vanu nebo kuchyně z, z něčeho takového. Já spíš opravdu jen nějaké malé krystaly, které k vám přijdou. A já jsem ji viděla, včera jsem byla na Vysočině se podívat právě, jak se tam, já jsem tam pozvaná na pole a všude na v okolí, jak se ty krystaly s tam vyndávají a všimla jsem si, že oni v podstatě neporuší vůbec tu krajinu. Třeba tady na té Vysočině že tam jsme šli po poli a normálně to vlastně vyhorá traktor, takže najdete na poli prostě citriny, záhnědy a, a různé krystaly a co oni tam potom nachází obrovské krystaly. To jsou vyloženě fakt jako, co my tady máme úplné poklady. To my hledáme všude v zahraničí, ale tady prostě jsou citríny, které málo kde vidíte. Že? On samozřejmě, když někde vidíte na internetu citrín, nebo vám ho nabízejí, většinou je to přepálený ametyst, ale ten pravý citrín, ten je takový lehce žlutý. Já vám ho tady zkusím. Někdy bývá i více žlutý. Já mám takový, co vypadá skoro jak křišťál, ale je to, je to citrín. Toto je zrovna katedrála. A katedrála vypadá tak, že má tady takové zoubečky. A těch je tam právě, oni mají hodně. A to jsem viděla, že vyloženě oni udělají, si vyříznou takový čtvereček z trávy, ten oddělají. Pak tam kopou, samozřejmě můžou a nemusí tam něco najít. Jsou tam takové duté, duté komory, kde jsou žíly a kde najdou tady ty krystaly a pak to zase zadělají línou, zase tam dají ten čtvereček té trávy. A když jdete okolo, tak si vůbec nevšimnete, že by byla nějak porušená příroda. A já si myslím, že ty krystaly, které s nimi jste třeba někdy pracovali, nebo jsou v nich nějaké záznamy, které vám mají být předány, tak oni k vám přijdou. A vy v podstatě i tím, jak je třeba přenesete z nějakého místa někde jinde, tak tím, jak kdyby ty energie přesouváte, a vlastně tím pomáháte taky. A já samozřejmě ty krystaly potom i vracím do přírody. Já mám vždycky nějaké ruženiny nebo žluté kalcity nebo křišťály a když jdu k moři, tak je hážu do moře nebo je dávám do řeky, do jezer. A když někde najdu strom, tak do kořenů nebo pokud je tam nějaká v tom stromě dírečka, tak do toho stromu nebo do kamene na mech. A ještě vám teda ukážu, jaké se dají. Já mám teda takové malinké najít na té vysočině, je tam hodně různých takových právě citrínů a záhnět a morionů taky, protože máte vlastně křišťál, je ten úplně světlučký, pak citrín je trošku do žlutá, záhněda je do hněda a morion, který pohlcuje hodně různé záření i radiaci, tak ten je úplně neprůhledný, černý. Tady mám ještě, ještě tmavší. Ten je taky málo kde ho, ho, najdete, tady ten krystal. A dokonce na té Vysočině se hodně dají nacházet i uh, turmaliny turmalíny černé. A takový jsem dostala a on je úplně takový jiný, že ty klasický turmalín mívá takové rovné ty čárky. A tento je úplně jakoby multidimenzionální, multi on to nejde asi moc vidět, ale on je má takové jako do všech trošku, krán. trošku ano, cikcak tak do všech stran. No. Takže to, to, se dá taky najít na Vysočině. Jinak samozřejmě tady máme v České republice, že granáty, vltaviny a spoustu unikátů. Normálně úplně mám chuť vypnout vysílání a okamžitě jet na, na Vysočinu. Ahoj. To je ale tam normálně fakt lidi chodí, ale to je super, tam chodí rodiny s dětma, s kýbličkama. je to paráda, že nejdou do nějakých nákupních center, ale že jdou prostě sbírat krystaly, které jen tak tam prostě vyhorají na poli. A Já se teda radím, že tam ještě nějaké vůbec jsou, protože tam jako fakt těch lidí je hodně, co to tam jezdí sbírat. Samozřejmě je potřeba přijít hned po té orbě a vyloženě fakt chodí v gumákách s kyblíčkama, mají takové ty spreje stříkací a, a, to se vždycky ostříkají, teď se podívají, jestli je to v podstatě kolika to člověk tudíž nepozná. Když to vytáhne, že to odbahná, tak to můžeš zahodit na nějaký jako šuter. Ale když to ostříkáš vodou, tak najednou zjistíš, že máš třeba citrin. Takže aby člověk sebou netáhal hromadu krystalů, o kterých doma až zjistí, co je krystal a co krystal není, tak si to na místě postříká tady to s tím rozprašovačem a hned zjistí, jestli má krystal nebo ne. Je růženiny tam teda jsou. Eh, super, koukneme se ještě, dokoukneme ještě ty mandaly. A potom, když by si byla hodná, zkusila odpovědět prostě. No, na, tady zkusit na jak jsem ti už předtím říkala, že vyloženě nejsem úplně odborník na krystaly, na jejich složení, jak se který ne, jmenuje. Ne, to takový dotazy Věla. tu nejsou. To jsem <laughs> Ta totiž ještě si myslím, že stojí za to, že pracuješ tady i s vlastně plátkými To mm -hmm. je krásná. No a tady taková tu Takové dle... jsou selenitové, jak jsou ty uh, selenitové srdíčka, tak jsou i takové mídelka. A ty jsou dobré i na masáže. Jako čočka jak se... taková. No vlastně. Tak to je všechno tak tady už jsme na, na, konci. No a jsou tady teda nějaký ty dotazy, které jsou vyloženy jako spirituální, takže neboj se, nebudeme po tobě chtít prostě NACL na druhou ani nic podobného. Myslím si, že stojí za to zmínit, že nás tedy opět zdraví spousta lidí i z ciziny, například paní z Kanárských ostrovů, takže také pozdravujeme všechny. Kdo by chtěl nás potěšit, napište nám, z jaké dálky se na nás zrovna díváte, napište nám do četu. No a dotázek, prosím tě, je, já ho tadyhle ukážu. Aktivuje nějaký krystal třetí oko. No, no je to asi individuální, ale tak logicky, když vezmeme, že je to čakra modrá nebo indigo, tak bych si asi vybírala tady ty krystaly do modrá, nebo, nebo vlastně ty indigové, což jsou sodalit, nebo lapis lazuli. Já tady někde i možná mám sodalit. <laughs> ale on byl i v nějaké té, té geometrii. Takže státě... modrý, modrý by si dávala. Ono, to ani nejde moc vidět, že je modrý. Já jsem jich tady vzala víc modrých, tady je potom takový světlejší, angelit, ten je takový jemnější, třeba na uklidnění, protože ty modré také uklidňují a přináší informace, proto jsou modré. A jak tam byly vlastně takové to, jak kdyby mydélko tak je třeba i takové modré, takový modrý kalcit. Uh, tak ten je že, že, to je dobré jako na masáž, že si tak jako, je, i, i, i jako body třeba. No to je krásné. Takže já si bych jako zkusila nějaký modrý, ale myslím si, že je to individuální, že, že si vás to zavolá. Ale já bych univerzálně je určitě doporučila to, křišťál. Něco. No. Křišťál prostě to je univerzální. Ale nikdy, nikdy, nic nezkazíte, ten můžete použít na cokoliv. Plus ten ametist. Aha. Tam bych taky řekla, že na tom třetím oku by mohl mm. dobře pracovat. A ještě jsem se tě chtěla zeptat, mě tady totiž před vysíláním napadla taková věc, jako neviděla si někdy nějaký vykládací karty v krystalických? Máme no, tady přichystané? Máš je, máš je. Mám, tak, tak Mám tady dvoje, Mám. Mám. teďka nevím, si budou vidět. Anděle tak. drahých kamerů. Já vám když tak lidi nějakou vylosuju. Určitě bych totiž k tomu pánovi, že pro něj na míru bychom mohli nějaký kámen jako zkusit vyložit jako celou, pro něj. Také, a A no. myslím, že tady v jsou dokonce i napsané, které jsou vyloženě třeba na komunikaci na třetí oko a tak. Ale že třeba pro toho pána víš, jakoby na, ano, pro ano. něho individuálně bychom mohli vytáhnout kartu a poradit mu, kde, jaký kámen by pro něj byl na aktivace, Aha, já co? Já jak vypadají. V podstatě, tam vždycky je tam nějaký krystal. A z druhé strany je ještě potom k tomu, k tomu psaní, co to je za krystal. Ale zrovna si vybrala Anděla transformace. Ano. Já, když jsem se ptala na dnešní vysílání, tak jsem si přesně tohle vytála. <laughs> Takže to bude asi transformační vysílání. To se nám tak, to vyvinulo. Tak já zkusím teda tomu pánovi nějakou kartičku. Pan Radek. <laughs> Pan Radek, jaký krystal by mohl použít na třetí oko? <laughs> tak, Anděl Prosperity, smarakt. Super, no vidíš to. Tak to bude mít použít. drahý pán, ale nevadí. <laughs> chcete se pustit do něčeho odvážného, chcete dosáhnout a dokonce i na finanční nezávislost. Takže takže můžeme Anděl Prosperity, no. takže vlastně pan aktivuje třetí oko a bude mít Prosperitu a hojnost. <laughs> a to to se vyplatní, <laughs> takže super. Já si myslím, že karty určitě neuklízejí. Možná se ještě někdo začne. Já ještě že na toto vysílání ještě taky, co co to divákům uh, přinese nebo nebo co. Jakou kartičku? <laughs> Anděl utěchy <laughs> obsidian. No. Takže takový obsidián. A měl utěchy. Takže slezy. to, utěší útě, je to. Jsou tam nějaké slzy a pačů. nebojte se smutku, takže si potom můžete asi zaplakat. Ale je to utěcha, je to, že se jako, že to asi to vysílání může uvolnit i něco, co, co vlastně oteče, což souvisí s tou první kartou té transformace. Tak třeba v té meditaci, co budeme dávat, tak se může něco, něco uvolnit, otect a přeměnit. Nádhera, paráda. tak Teda můžu ukázat i druhé, když už, když už je mám. Určitě ukáž. Potom jsou tady ještě asi tři dotazy. Do toho můžeš jim mluvit. Takže... Uh, Ty jsou takové pěkně, pěkně malované, třeba tady je smaragd. Spojení takže. andělů a kamenů. No, takže tady vypadají takhle. Tak to je super, to, to, si myslím, my jsme teďka taky koupili více těch karet, že chceme do těch vysílání víc, protože skrze ty karty, vlastně skrze ty motivační karty s náma komunikuje naše vyšší já a je dobrý s nima pracovat. Já třeba teď je Taky Lazurit. Uh, Lazurit. Tak. Nazrál čas na velkou a požehnanou změnu. <laughs> tak určitě, souhlasím. No a teď je tady dotázek. Co křemeny spole? Nemyslí teda křišťály, ale křemeny. Aha. Mě od léta berou a líbí se mi jejich energie, jen některých, a ty jsem si vzala domů. Tak co bys poradila? Samozřejmě, on je to taky krystal, v podstatě nějaký křemen nebo kámen z Takže, a ještě když si o ten člověk najde sám, tak to je, o to je to ještě silnější, že ten krystal si ho jak kdyby zavolal a on ho uviděl. Třeba člověk, který by šel okolo jiný, tak by si ho nevšiml. Takže ten krystal je přímo pro vás, přímo vám má předat nějaké informace nebo vás může léčit. Prostě si vás našel a vy jste si našla ho, takže úplně super. Já třeba ty různě tyhle hezký kameny nebo ty krystaly dávám k, ke kytkám. Dávám je vlastně do květináče, oni jsou pak spokojení a hezky rostou, takže tyhle ty křišťály, nebo si je dát prostě tako, jako takovou výstavku, dát třeba k ním i vodu, aby člověk měl i ten element země a vody. Tak super. já právě taky tak dělám, že propojuje s těmi elementy. ne proto, že bych nějak úplně tam měla tu, to, že je chci čistit, protože já si myslím, že oni jsou jako samočistící, že to jako zvládnou i sami, ale že mají rádi to propojení s těmi živly. Takže umít fotou tou tekoucí vodou, nejlepší samozřejmě nějaká třeba studánková, pokud je ta možnost, a pak dát na tu půdu nebo, nebo prostě na mech, na trávu, aby se spojili i s tou zemí, mají tam i ten vítr a je tam třeba i ten, to slunce. Sluníčko. Oheň, energie můžete dávat na sluníčko na měsíc, jak budete chtít. A já cítím, že jim to prostě dělá dobře, takže, takže je to fajn občas ty krystaly omýt, vytáhnout na sluníčko a na půdu do přírody. Tak to perfektně právě se napojuje na další dotaz. Jak často, jakým způsobem doporuč, doporučujete čistit křišťál, eventuálně krystaly obecně? Hmm. Já právě mám takový ten pocit, že, že oni jsou jako samočistící, že to, je že to jenom jako v naší hlavě, že potřebujeme je očistit, ale jak říkám, mají rádi prostě spojení s živly, s přírodou a samozřejmě svým způsobem se tím i čistí. Já jsem třeba někde četla, že můžeme ji vykuřovat různými vykuřovadly, ale to nějak tak jako nedělám. Ale ráda je umiju a dávám je na to sluníčko a na půdu, spíš z toho takového pocitu, že jsou v přírodě a že, že se tam tak jim je dobře a nabíjí se. A nebo vlastně nad ohněm můžeme taky trošku, mm. když bychom chtěli pročistit. Další dotaz když je... Taky můžeme nějak cinkat nebo uh, nějakou misku tybeckou. Další dotaz je stejný, ale ještě je tam specifikum vlastně, když si koupíš ty krystaly, protože asi přes internet mm. nebo někam chodíš, tak jako jestli je očišťuješ v okamžiku, kdy si je přineseš domů jako. Tam asi jo, protože on je v rukou, měl kde kdo, prošli nějakýma obchodníky, a i třeba nevědomýma, kteří třeba nemusí mít nějaký vztah k těm krystalům. Tak já zase to umiju pod tou vodou a nechám, nechám na sluníčku. Samozřejmě můžeme do toho i když budeme chtít dát nějaký záměr komunikovat s tím krystalem, třeba a jako nějak ho pročistit, ale mně stačí ta, ta voda, půda, sluníčko. Rozhodně a hned mě tady k tomu šly informace, že docela spolehlivý je omít, rozhodně omít jakýkoliv kámen, omít kvalitní vodou čistou a potom skutečně tou šalvějí tím posvátným dýmem anebo kadidlem, proč, vlastně pro, proč, proč moudit. <laughs> Takže jo, tak asi by to mohlo pomoct. Tak, perfektní. A teďka ještě další dotaz. A, tak. Můžeme poprosit, uh, odporučit zdroj, kde, kde tě krystalíky a kamenky kupujete? Já vím, že je těch stránok hmm. vela, ale asi jich je aj vela napodobených a nepravých. Hmm. Tak kde kupuješ? To právě, že se s tím setkávám, jak už jsem tady říkala, že někde na těch stránkách napíšou, že je to citrina, je to ametystery, jakože nějak přepálí, uh, nebo. Oni teďka už v Číně dokážou i vyrobit nějaký krystal, který se tváří, že krystala není. Většinou tak třeba dělají jantary, nebo třeba ten měsíční kámen, pokud je to opalit, tak je taky vlastně synteticky udělaný. A tak zase, když vás to zavolá, tak třeba k nějakému účelu i tento krystal potřebujete. Ale já co tak nakupuju, tak mám tady blízko velkosklad v Rožnově pod Radoštěm, svět kamenů, kde se dá najít všechno možné. Samozřejmě myslím si, že i tam se dají najít umělé kameny, jako všude. Potom, pokud by měl někdo zájem o ty krystaly, vlastně, jak mám tady z té Vysočiny, tak na Facebooku je skupina Minerály Vysočiny. A Miko Kali, který mě tam tenkrát provázel tím místem, tak uh, tam je to stoprocentní, že jsou to místa, uh, krystaly z toho místa, z toho pole a že to není umělé. A, nebo ještě teďka mám právě taky nějaké objednané od Jakuba Slabého, dá se taky najít na Facebooku. A ten je opravdu v tom velice takový poctivý, že on má kontakty na lidi z celého světa kde opravdu si nechává záležet na tom, aby to, a on to docela i pozná, aby to byly pravé krystaly. Če jsou, muži jsou většinou právě takový ti mineralogové, což já nejsem, ale je super, že jsou a oni opravdu tomu rozumí, jak jedou vlastně přes, přes tu hlavu a logiku, tak složení tím krystalů, kde se nachází, v jaké půdě, toto všechno vám prostě řeknou a je to super, protože se krásně doplníme, já zase jedu tak nějak intuitivně, já už teď ani ty krystaly ani zas tak moc fyzicky nepotřebuji, já se dokážu na něho naladit, odmotnit si ho, vstoupit do něho. <laughs> Ale zase to jako některé krystaly si vás zavolají, že potřebujete třeba i podržet si v ruce nebo dát si někde na tělo, uh, mohou vám předávat informace nebo vás léčit. Takže to potom jsou třeba krystaly, které jsou s různými symboly. To je zase Taunia Atyriamin se tomu věnuje, uh, slunečná brána, mistrovské krystaly. A ona vlastně překládá nějakou anglickou, nebo asi je to angličanka nebo američanka, která napsala knihu, Katrina se mi jmenuje Katrin, a ona určila nebo naciťovala se na různé krystaly, v podstatě křišťály, záhnědy, citriny a tady tyhle. A podle různých znaků, symbolů, které na tom krystalu jsou, tak určila, co ten krystal s vámi dělá. A to jsou právě různé, které si vás zavolají, na té stránce Slunečná brána či mistrovské krystaly toho najdete víc. Tady to asi nepůjde vidět, ale třeba tady na té ploše jsou, no to nepůjde asi, ale jo, jde to vidět, jsou tam takové trouhelníčky. A to, co, to je krystal ztráce záznamu. Takže když k vám tento krystal přijde, a ten si taky třeba můžete dát za to třetí oko, jak se pán ptal, a ano, je to, je to křišťál, jak říkala Ava, a vlastně tam z těch trouhelníčků proudí nějaké informace. Potom právě, jak už jsem tady jedno ukazovala, tak ty katedrály, kde mají tady takové, jako se dalo říct, <laughs> vystoupliny, tak to je katedrála Světelná knihovna. Je to přímo mistrovský krystal, kde je uložené prostě obrovské množství záznamů. Jsou tam knihovny, kde vlastně si můžete s čerpat informace. Pak jsou třeba krystaly samoléčitele, které mají tady Nahoře takové trouhelníčky. Teď víc, nevidět, více vlastně těch těch pyramid. A, ano, a oni uh, jsou samoléčící, takže když si je tam někde přiložíte na místo, tak uh, tady ta plocha uh, vlastně ty trouhelníčky nahoře léčí. Pak jsou třeba krystaly elestiálů, které jsou taky tak jako mají, jak nějaké trouhelníčky by se dalo říct, na sobě. Jsou prostě různé, co spojují. Samozřejmě všichni znají i druzy, které jsou takové multidimenzionální, kde je víc víc těch krystalů. Takže jsou různé, jsou třeba krystaly, právě co jsou tam ty symboly, tak můžou mít v sobě takzvané klíčové otisky, takže můžou být klíče pro vás, že v něco ve vás aktivují mohou tam být takzvané okna, že jsou tam takové prostě průhledy, že se můžete podívat třeba do nějakých jiných životů skrz ten průhled nebo jsou krystaly tabulátory, nebo, nebo fantomy, že je uvnitř třeba nějaká pyramida, nebo je tam devický chrám. Ještě jsou takové, teď tak nevím, jestli tady někde mám, asi ne, tak jsou, ono by to stejně nešlo vidět, že je v něm kapka vody. Že když to člověk otáčí, tak je tam kapka vody jsou i lemurské, taky to žezlo asi zrovna nevidím, ale lemurské krystaly, ty zase poznáme, že jsou tam tak jako čárečky v tom a propojují s lemury, jsou to víc hodně takové jako žezla, spíš by se dalo říct lemurské. Takže dají se i krystaly podle tady těch různých symbolů, které na sobě mají, tak mají určité nějaké schopnosti podle toho, co se na nich nachází. Super, úžasný. Uh, pak je tady jeden dotaz, který zase už potom nás vede dál v tom, co jsme si tady napsali jako takovou tezi našeho vysílání a pán se ptá, nevím, jestli to teda úplně pochopíme. Ne, nejdřív řeknu jenom tady jednu reakci, která pomáhá ještě tomu pánovi na začátku. Mně hmm. se na třetí oko docela osvědčil křišťál. Nemusí být ani čirý, jen dostatečně velký. Hmm. Zase by to nebyl nějaký paloval. <laughs> Nějaká megatyč. No a teď je tady teda dotaz, nevím, no, když, tak, když, když, nám to nezarezonuje, tak nebudeme odpovídat. Myslíte si, že existuje něco jako čtvrté oko, tak jinak vědomí v páté dimenzi časoprostoru a galaxií? Četl jsem o tom zajímavou studii. Třetí oko by tudíž nabývalo větší hodnot a uvědomění si existenci čtvrtého oka. Mm -hmm. Tak já v podstatě pracuji multidimenzionálně, tak Samozřejmě, že to třetí oko má několik vrstev, takže se člověk může napojit klidně na čtvrté oko, desáté oko, dvanácté oko. Ale, ale je to všechno propojené, takže samozřejmě, jak do chce, prostě v té multidimenzionalitě je to, je to všechno v tom. Já si myslím, že není potřeba tomu říkat čtvrté oko, prostě máme hmm. to, tu schopnost se napojit, když si to dovolíme jo, a když si věříme. Hmm. Že bych řekla, že většina lidí prostě si myslí, že ty schopnosti nemá, ale není to pravda, jo. Všichni ty schopnosti máme, ale otázka je, jak moc si věříme, Je třeba mít sebevědomí v tomhle tom, Co si o tom myslíš? Určitě všichni všichni máme ty schopnosti, ale když si člověk nevěří nebo myslí si, že já to mít nemůžu, tak samozřejmě, že se mu to neotevře, ale jak zjistí, že to jde... A teď jako získá tu důvěru, tak postupně se mu to bude otevírat dál a dál. Mně se třeba otevíralo všechno samo, takže já ani jsem třetí oko nějakým krystalem neaktivovala, prostě se to stalo. <laughs> takže ono, jak člověk i žije, ten prostě tak během života se, se mu to samovolně děje. Já bych řekla, že se ti to prostě otevře, protože ty jakoby zatím jdeš, nebo jdeš tomu naproti, jo, že jsi se začala hmm. na to téma soustředovat, koupila jsi z knihy, koupila jsi z karty, koupila jsi z kameny. A to ani ne, ale to tak prostě samo. Jo, ale zabývalo se, zabývala se s tím a zajímalo tě to téma hmm. a prostě nějak si se na to napojila. že jo? A každý může napojit, ale prostě mezi tím napojením a mezi mnou, může být blok ve formě nevědomých hmm. programů a prostě se k tomu nikdy nedostanu, že jo, když nebudu uh, si věřit a mě, uh, nedovolím si. Hmm. Dost často se ale ono taky prostě... pozor na to, že lidi chtějí kol kolikrát jako otevřít si hodně třetí oko a pak se jim může otevřít tak, až se z toho zblázní, protože mě se taky jednou otevřelo úplně na maximum a to se fakt nedá vydržet. To bylo obrovská bolest hlavy, já jsem myslela, že mi exploduje. Já jsem najednou měla pocit, že prostě ta hlava je obrovská, že v ní nějaký prostě milion očíček a že najednou vidím a vím všechno, ale to se fakt nedalo vydržet. Já jsem si držela tu hlavu, úplně mi tekly slzy a prosila jsem, ať už to přestane a, a v podstatě vědomě jsem si to slomila. Takže ono on ani není umění mít otevřené nějakou čakru úplně prostě na maximum, ale spíš mít v rovnováze všechny čakry, aby se tam pěkně přelívalo. Protože když máte nějakou čakru úplně jako extrémně otevřenou, tak ona je na úkor nějaké jiné, která, která má méně energie. Protože prostě ta čakra může klidně jet třeba na 130-150% mm. a těch 50 navíc už je moc a bere mm. to energii. No, určitě. Ono se to samozřejmě i mění, prolí, prolíná, že ono, ty čakry jsou vždycky otevřené, ale někdy třeba zrovna teď potřebujete něco načíst, tak to třetí oko se roztáhne do větší energie, a nebo třeba teď zrovna něco, jo, tak se zase stáhne, že, se, že to i tak jako se pořád hýbe, ty energie v těch čakrách. Je to tak? No a teď je tady hezký dotaz, který si myslím, že by byl fajn zkusit se nad, nad ním zamyslet a vytáhnout kartičku. a co na kučička. Věta. zkusíme, zkusíme. Ne? Protože nevím, ti, že o to jsem se nezajímala, jakou, jaké kameny na, na plodnost, takže ale to počkej, nevím. Já to přečtu pro diváky, který se nedívají, jenom ale... poslouchají. A co kameny podporující ženskou plodnost? Takže pro ženy na ženské věci, na břicho první, druhá čakra... Tak to nejspíš věci... to budou, že oranžové, když bychom tak chtěli, jako logicky, že uh, druhá čakra většinou je oranžová, ale uh, samozřejmě já si myslím, že to je individuální hodně. Speciálně pro paní no, ale... Luisa. Paní Ametist, ukažte, jak si opravdu jste. Když dovolíte ostatním, aby poznali vaše skutečné já, budete se cítit milovaní za to, jak si opravdu jste. Takže konkrétně paní by mohl pomoct Ametist. Tak, to je naprosto vlastně pár... Je to taky logické, protože Ametist je fialový, je to vlastně ten plamen přeměny a transformace. Takže jim může pomoct přeměnit, transformovat ty bloky v té oblasti, aby mohla pak jako naskočit vlastně na tu, na tu novou energii. Či třeba u nás v České republice je uh, taky krásné místo plné ametistů. Je to kousek od a je to taková ametistová hora, dal by se říct pyramida, taky se tam když si s přáteli uh, vypravila a na základě toho jsem pak udělala meditast, meditaci vlastně v ametistové hoře, kde si případně paní může taky zkusit, uh, jako by se propadla do země do jeskyně, která je celá z ametistů a kdyby byla v té ametistové geodě nebo drůze a teď tam může nechat působit ty paprsky ametistové ze všech stran, které mohou rozbíjet ty bloky třeba v pánvi a nebo oheň ametistový, který z nich vlastně šlehá a který to všechno spaluje a přeměňuje. A nebo jí může protékat nějaká ametistová fialová plazma, voda, která to odplavuje. A tím si vlastně udělá prostor pro to nové. Já jsem tady mezi tím se snažila najít nějaký obrázek, který by mi odpověděl na to, jak vypadá ametistová jeskyně. A jsou tady nádherné obrázky teda. Já jsem totiž dneska viděla na Facebooku takovou tu klasickou fotku, která je z Jižní Ameriky, kde našli vlastně ty obrovské, jako krystalové, křišťálové jeskyně, skutečně, kde prostě jsou ty obrovské geody. A takže, ale tam si myslím, že člověk už to vybzučí hlavu trošku. Jako, no. No. Já jsem právě viděla i obrázky, bylo to teda menší, ale i prostě takové ametistové nějaké, kde si člověk lehne dovnitř. Je to fakt taková druza. Myslím, že je v Austrálii je celý takový nějaký park, kde jsou tady ty krystaly. Hmm. Tak jsem to chtěla ukázat, ale nic jsem nenašla na internetu, nevadí. Já to Takže... mám v té skupině Kristály a Posvátná geometrie, ale musela byste asi chvilku hledat. No tak, přátelé, určitě se přidejte tady na stránku, to jsme neřekli, vlastně klíček srdci, že jo? To je tvoje hlavní stránka Facebooková, hmm. kde můžete, přátelé, sledovat tady aktivity a taky webové stránky klíče v A jinak tedy ještě jednou řekně jak se jmenuje ta skupina na Facebooku. stali a Posvátná geometrie. A tam dávají lidi různé krystaly s tady má i ze světa, a i geometrii. A jestli někdo chce, tedy uh, si užít pohled na nádherné šutry, tak uh, určitě tady tohle. A nebo ještě mám pocit, že je taková výborná česká skupina, která se jmenuje milujeme šutry. No, mm. <laughs> tak opravdu šutry. Ono je a... hodně takových skupin, takže člověk si může najít. Mm. Tak to je super, ještě se koukneme na jedno, jeden dotázek. Zdravím, já mám svůj kámen Jadej, který nosím v kapse a dneska mi doma spadl na dlažbu a prasknul. Byl jsem z toho smutný, ale asi to neznamená žádné neštěstí nebo špatné znamení. Co si myslíš, co intuitivně by si nacítila, proč se to pánovi stalo? Ono je tam víc možností, mně se někdy kdysi stalo to už je fakt no, možná 15 let, kdy jsem e, pracovala s kivadlem a prasklo mě to kivadlo. A tam mě bylo jasné, že už je tam toho hodně, Bůh víc, co se na to napojilo, <laughs> tak jsem možná zahrabat, dar, darovat ho zemi. Ale pak se mi zase na druhou stranu stalo, že se měla na sobě, e, dostala jsem od jedné ženy takový křišťál, krásný, e, ještě s nějakým, byl na něm labradorida, tak na no to tak pěkně dala jako do jednoho, že to byla taková hůl. Prostě s, a já jsem si ji tak dala e, na klín a u toho jsem si psala poznámky, co mě přicházely nějaké informace. Pak jsem úplně zapomněla na ten krystal, já jsem si stoupla, byla jsem na balkoně a on spadl na dlažbu. A to samé, on ne, že by se úplně rozlomil, ale teda jako křupl. Tak udělal se v něm taková prostě rýha. A tak jsem hned psala tenkrát, to už taky nějakou dobu té ženě, že Ježíš to taky celá zděšená, že mi praskla. Ona, to je v pořádku, on se aktivoval. <laughs> <laughs> takže si pan může klidně říct, pokud, nebo pokud vám nějaký krystal praskne, že vlastně se mohl aktivovat a ono kolikrát i v těch, co tak jako naprasknou, tak ono se tam vlastně udělají nové energie, kolikrát tam vznikne třeba duha. Ono právě v těch naprasklých krystalech jdou vidět takové ty duhové odlesky, takže on se stává více multidimenzionálním, více zářivým a ta duha je taková prostě uklidňující a, a třpitivá. Že může se stát i to, i to, ono záleží opravdu, ať se když tak na to pán naladí, jestli cítí, že už ten krystal už je přetížený a že už ho třeba nepotřebuje, že už jako uh, už do, jak kdyby dosloužil, tak ho může vlastně dát uh, věnovat přírodě, buď zakopat nebo dát do vody, anebo s něho může mít dva krystaly, <laughs> třeba chcou být dvojčata. Já bych to taky jako tak nějak nacítila, že pokud nějaký tyhle pomůcky, včetně kivadla, a může být i kivadlo z kamenů, že jo, pokud prasknou, tak jsme to jako trošku přehnali, jo, že možná prostě čas mu dáte jako odpočinek. no. Já už uh, jsem se o té doby. Dotkla. No, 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 Ondrovi se to taky občas stává a prostě když se to kyvadlo poškodí, tak určitě ho nechat odpočinout, anebo třeba zahrabat teda do, do země a koupit si nějaký jiný. Možná ten jadej už toho měl dost, jako, jo. že prostě puknul tou negativní energií, která do něj byla nasávána. No. Každopádně je tady ještě jeden takový zajímavý dotaz, pak bychom se, když tak vrátili k tomu, co jsme. Já už teď tady mám pár nějakých otázek vlastních. Někdo píše, že v přítomnosti krystalů vlastně dochází k nespavosti u některých lidí. Jo tady konkrétně teta nemůže spát v přítomnosti křišťálu. Můžou krystaly působit nespavost z hlediska energetického? Tak tam je to opravdu zase individuální, můžou a nemusí. Kdo je nějak na to citlivý, tak samozřejmě, že oni vyzařují, je to hodně energie, takže se jim může stát, že nemůžou usnout. já mám spoustu kamarádek, které mají vyloženě pod postelí hromadu krystalů, a ještě mají okolo sebe a, a spí s tím a jako nemají s tím problém. A dokonce kamarádka má ho pyramidu ještě nad sebou a ta do ní cinkne a, a hned spí. Rozhodně si myslím, že oni můžou toho člověka aktivovat zrovna toho jednoho konkrétního a tam potom je prostě potřeba, aby ten člověk pochopil, co mu ten krystal chce říct, že nemůže spát. No, protože může určitě ta energie. Já jsem jednou takhle byla v jednom obchodě, kde měli obrovskou geodu ametistů a já, když jsem šla kolem, tak mě bzučela hlava. Takže a, a pak jsem tam šla tak znovu. znovu. Čakra, to je, že, tak to že tak se není čemu divit. <laughs> jako bzučák největší jako takže určitě jo. Tak super a teďko bych se chtěla ještě zeptat. My jsme si tady říkali, že povíme lidem něco o kamenech nových. Mají takový, mm. já jsem si sice tady ten název kopírovala a najednou tady není, ale dala jsi mi takový krásný obrázek a dokonce jsem o tom slyšela už i včera, když jsem byla na křtu knihy Rozhovor s andělem a tam jedna paní o tom taky povídala. Mm. Takže zřejmě je to téma, které jako vystupuje na povrch. Já tady ukážu ten, ty kameny, aby jsme viděli, o čem tady mluvíme. Ano, my právě, že jak zvěda, zvedá se to vědomí vlastně planety a lidí, tak nacházíme nové krystaly. Oni už třeba existují dlouho, ale kdyby my je znovu objevíme, a to se začaly uh, dříve objevovat právě ty lemurské, které zase tak uh, moc předtím nebyly vidět, to jsou ty křišťály s těma páskama. A teď se začínají hodně do povědomí dostávat tady ty krystaly, které se jmenují Andara. A oni teda už byly objevené asi z roce zhruba 1967, ale víceméně se dostávají do povědomí až nyní. Nachází se na třech místech v Africe, tuším, že v Indii a v Kalifornii, ale v té Kalifornii je takový největší zdroj. A já se přiznám, že už před rokem 2012, jestli to bylo možná 2005, 2007, někde v tom období, tak právě jsem v nějaké vizi viděla takový světle, modrý, až průhledný krystal. A já jsem tenkrát vůbec nevěděla, co to je za krystal, jsem si říkala, co to, já jsem ho nikdy neviděla. A pak v roce 2015, byly to zrovna taky nějaké české stránky, květy Lemurie, tak tam jsem ho uviděla a bylo tam napsané Andara. A jsem si říkala, a ah, tak už vím, co to je za krystal. To bylo sice hezké, že jsem věděla, co to je za krystal, ale nešel nějak jako sehnat v té době. V dnešní době taky, když člověk jde na nějaké burzy nebo do nějakého obchodu, tak tento krystal tam taky nenajde, ale ze zahraničí, kde už s ním teda pracuji od před rokem, už 2012, tak se dá získat. A já osobně vnímám právě, že jsou to krystaly toho prvopočátku nulového bodu, čistých energií, velice vysokých vibrací, multidimenzionální, monoatomické, vlastně tachionové energie. A když se na ně podívá, to ani vypadají jak sklo sopečné nebo nějaké prostě různých barev, ale svým způsobem já to vnímám, jak kdyby to byly kousky centrálních sluncí nebo slunci s vysokou vibrací, či přímo až zdrojové, které jsou takové plazmatické. Plazma to si můžete představit takový tekutý třpitivý met nebo, nebo gel, a které vlastně stuhly do tady těchto krystalů. A vnímám, že teda nejspíš možná v Lemuri, v Atlantidě už si tak nejsou jistá, ale hlavně bych řekla ještě hodně před Lemuri, tady byly ty krystaly, které teda nejsou ze země, které nám byly dány z vyšších nějakých jako no, dimenzí by se dalo říct, nebo jak to tak bylo vesmíru. vesmíru no. Nejsou, nejsou ze země, přišli, přišli uh, z vesmíru. A uh, v podstatě tady vnímám, že v tenkrát ještě my jsme měli takovou tu Částečně hmotnou, částečně energetickou formu, nebyli jsme úplně ještě jako ta čistá hmota, jak jsme teď. A byly tady obrovské, protože jsme byli i obrovští, obrovské chrámy tady z těchto právě krystalů. Takové plasmatické, tekoucí, prostě obrovské sloupy, které právě zachycovaly ty sluneční paprsky a tu plazmu, která protékala a vlastně zvedala vědomí a tekla v podstatě od zdroje a od těch centrálních sluncí. A potom, až přišlo nějaké katastrofě, tak uh, ty chrámy se vlastně rozletěly. Uh, stejně tak jako třeba i některé ty lodě, které z nich byly. A právě tady ty kousíčky, jak stuhly, tak se z nich staly tady, nebo já to aspoň tak vnímám energeticky, ale může to být jenom obraz. Nemusí to být, že se to přesně takhle muselo stát, ale ten obraz té energie, kterou nesou. A uh, vlastně ty kousíčky na, na těch místech, kde byly ty velké chrámové města, tak tam zůstaly a my je nyní, protože už jako je za ta doba toho, je začínáme objevovat. A oni vlastně přichází nebo zavolají si ty lidi, kteří v těch chrámech někdy pracovali a tvořili s těmi slunečními paprsky, s tou nulovou energií na prosté čistotě a lásce. Takže samozřejmě pokud se k vám ten krystal začne přibližovat, tak vás to začne taky dost předtím čistit, abyste vlastně mohli s ním v té čistotě a lásce pracovat. A vy potom vlastně, jak ho máte, ten člověk, který s ním dřív pracoval, tak jak kdyby ho znovu aktivuje tím, že ho vlastně má a on se zase spojí, on udělá zase ten paprsek a spojí se s těmi centrálními slunci a potom vytvoří vlastně mřížku mezi těma lidma, kteří ty krystaly mají a vlastně tím se může opět proudit ta silná tvořivá vibrace tady těch prvotních nějakých energií. Já už je mám teda na cestě, má je právě od toho Jakuba objednané a měly by přijít každým dnem. A toto to je obrázek těch, co budu mít doma. A nejsou jenom mo moje, je tam vlastně, ještě jsou tam krystaly pro další kamarádky, které si je se mnou objednaly. Tak teď to vypadalo, že jsem vypadla ze streamu, ale nevadí. Ono to chviličku trvá, než já se zase zpátky nahodím, abych byla hezky vidět. Tak to je nádherný. To, je, to jsou právě ty kameny nové doby. A my jsme tady měli před nedávném vlastně na povídání taky Věru Várady, která mluvila ještě o dalších několika krystalech, které nebyly třeba před 10-15 lety vůbec známí. A teďka vlastně přišla jejich čas, protože my jsme takzvaně jako lidstvo na ně neměli vybračně, aby jsme je mohli Vlastně vůbec vzít do. Právě ano, aby jsme v té čistotě s tím pracovali, protože všichni známe Atlantidu, jak to dopadlo, že, že ta energie těch krystalů, která se tam používala, byla tak silná až potom, jak někteří lidi spadli do ega, tak vlastně to zneužili, protože tím krystalem to je vlastně zesilovat, můžete všechno zesilit. A pokud nemáte čisté myšlenky, tak můžete zesilit i ty nic moc. Já se tady snažím najít ty názvy, já si nemůžu vzpomenout ani na jeden, co právě, o kterém právě vlastně mluvila. A byly to ale fakt nádherní kameny, hlavně takového uh, zvláštního spektra, že vlastně přecházely z jedné barvy do druhé, jako úplně mm -hmm. něco nesmírného. Uh, nenapadají tě nějaký kameny, který teď... No právě ta aqua aura nebo titanová aura, ale oni jsou lehce udělané umělé. Oni právě, že jak jsem to tady ukazovala, tak uh, jsou takové třpitivé, toto je ale vyloženě uh, ta titanová, ona je potom až taková ještě... Já na hlavní monitor. Tak. No, a... si to tak... <laughs> já, no. Už to, já, už to, teda nemám tak... Lesklé, ale uh, už mám dlouho, ale právě taky jsou tam různé barvy, jo, které uh, a... Mě to, já jsem mě tenkrát ten krystal přivolal, protože jsem měla nějaký seminář v pyramidě v postupkách a bylo to v podstatě dopojení z, dra, z draky. A my jsme tam šli do takové nějaké místnosti starších moudrých draků a oni mě tenkrát, už je to taky několik let právě, předávali tady tento krystal. A já jsem vůbec nevěděla, jako co to je, protože jsem ho do té doby nikde neviděla. Ale potom jsem ho našla, on se teda začal nějak tak vyrábět, ale není teda přírodní, ale já se mě to jak kdyby se cvaklo, že ho znám z nějaké planety, kde se nachází v tomto stavu, v tom přírodním. Vlastně ten křišťál a ten kov, spojení toho krystalu a kovu. Zlata, titanu, platiny a tak dále. Takže mě, to hodně propojilo a vlastně mnou ta energie úplně protekla. <laughs> ono to vždycky tak nějak proteče, aktivuje se to, Stejně tak, jak se mi to kdysi si stalo s melounovým turmalínem, což je vlastně, on vypadá fakt jak meloun. Jsem ho tady někde ukazovala a on je takový, že to jde špatně vidět, že on je vlastně zelený okolo a uprostřed je růžový, tak ten je hodně takový na tu bezpodmínečnou lásku. Taky až v poslední době nějak hodně lidí objevují ty turmalíny, že jsou jiné barvy. Dřív každý znal černý turmalín, ale on je i modrý, zelený, jsou různé druhy růžové, různé druhy prostě těch turmalínů. A co jsou ještě tak, co spojují s různýma bytostma, protože my jsme se tady bavili, že jsou, ano, to jsou ty turmaliny, ten je zrovna melounový, ten jeden, mm. a, a pak jsou, a nebo kunzity jsou taky krásné, barevné krystaly, takže to jsou, to jsou nádherné, no. A pak jsou ještě takové, co, jako oni existovali i dřív, ale lidé si k ním nachází cestu až nyní, tak jsou kianity a ty spojují vlastně s bytostmi bude vidět. Já mám třeba tady ten a, a oni můžou být modré, anebo můžou být i více takové jako dostříbrna. A jak jsme se právě bavili, že jsou ty krystaly, na kterých jsou symboly a spojují třeba ten určitý symbol, něco znamená, tak jsou, bytost, jsou krystaly, které právě spojují s nějakýma bytostmi. A toto už když se na to člověk podívá, tak už to tak jako vypadá s těma takovýma modrých modrý křídel těmi bytostmi. A pak tady, když už tady mám ještě nějaké krystaly na, na tom stole, tak tady mám krystaly, které taky určitě znáš, že třeba na každém místě na té panetě jsou ty krystaly trošku jiné. A já mám tady krystal z Bosny, kde jsou, kde jsou vlastně ty krystaly takové, takové jiné. Oni mají takovou hnědou základnu a pak nejde to moc vidět, ale jsou bílo-zelené. Říká se mu, myslím, že sedmi minerál nebo nějaký minerálový. A to samé tam mají i na klasických křemenech, že jsou tak s tím, s tím hnědým. Jakby prostě takové, že jsou víc takové ukotvující, je tam vlastně nějaká ta, nějaký ten kov. Tak A super. Mám v podstatě i tak jako jenom malinký kousek apatitu, který, uh, to je taková druza, vlastně, že to není, není do špičky, ale je to jak kdyby takové trošku seřízlé, tak to mě napadlo, že taky může být na to třetí oko, protože to spojuje uh, hodně zakažskými záznamy, ten apofilit. Taky mm -hmm. tady. <laughs> to je akorát, <laughs> tak šem, to zaklapne. <laughs> šem hám foráž. No. Uh, někdo na, tady píše o uh, Auralit 23. Což je teda? To je taky jsem... novější, no taky já tak já jsem zatím ho nemám, ale, ale taky jsem o tom už slyšela. Můžeme tady na to jenom mrknout, aby lidé viděli, o čem trochu jako tady mluvíme. Takovejhle, takovejhle neskutečný butří, který vlastně přechází mnoha barvama. A tady o tom píšou teda na tom kamínky EU, což je asi hezký web, že Auralit je jedním z nejmocnějších krystalů na planetě s nejvyššími vibracemi a obsahuje energie 23 různých prvků a minerálů v jednom. Mm -hmm. Takže tak to jeden je z novějších, Ano. Taky už jsem o něm slyšela, i jsem ho někdo ho měl, jsem ho viděla. On jak je takový dražší, tak většinou se spíš uh, používají takové malinké kousky, které se dávají třeba do náhrdelníku. Takže je to většinou takový kousek vyloženě na krk. To je teda věc. A logicky, no a... Už jak se tak jmenuje, tak nejspíš hodně pracuje s aurou. <laughs> no rozhodně, rozhodně. Tak a ještě tady jsou tady dva dotazy. Zase někdo se ptá, který kámen by mohl aktivovat pátou čakru, neboli tedy mlu, mluvidla. Tak asi všechny zase ty modřejší kameny. Modré. Toho, Modré. Toho, toholi, Modré. Ty merkurovský kameny prostě. Mm. No. A pak už je tady po několikátý dotaz na uzemění. Tak to zase jako logicky zase jsou to takové ty tmavé krystaly, že takové ty hnědé. Může klidně i ta záhněda, nebo prostě nějaká tmavší záhněda, anebo takové ty kovové uh, hematy, nebo i třeba i ten galenit, uh, takové prostě, co jsou takové těžké, co obsahují ten kov, uh, co je tam ještě za? Víčí krysla... oko mě napadlo. No, může taky, nebo ten obsidian, možná. No, prostě nějaké takové zemité, co vypadají i granát, třeba může být, jakože taky český, že. Takové prostě červené, zelené, hnědé, tmavé, anebo s tím kovem. Super. A paní tady píše, že má také už ty andary na cestě že už je na ně taky natěšená a že děkuje za informace. A pak tady paní se ptá, možná s tím máš zkušenosti, že ty by si zrovna mohla hezky v tomhle směru poradit, že paní má problém, že ne, tak to není zrovna ono, to jsem se tady překlikla tady, ale na to ještě možná dojde, Mane, dobře, dobře, jsem to klikla. Dobrý večer a ještě raz se připájám, prosím, krystal na změrněně příznakou transformace. Keď vybruje celé vnitro, krystalová hulka nezabírá. Uzemnit. Mně tak napadlo, anebo i ten angelit, jak jsem ho tady měla buď uzemnit, anebo tady vlastně ten světle modrý, on je takový uklidňující, že on může tak jako sklidnit, jak nějaká voda, nebo tak představit si i jak vodu třeba kolem sebe, nebo, nebo v sobě, takovou světle modrou uklidňující a to může třeba sklidnit. Nevím, neskoušela jsem přímo, nejsem na to odborník, určitě se to dá e, najít někde na internetu, když si něco takového vyťukáte, tak určitě vám věde, ale to, ten mi tak napadl. Uh, jako, bude to znít blbě, jo, ale pokud to člověk trošku přešvihnul s transformací, hmm. tak doporučuji víno. Normálně <laughs> dát si dvojku červeného. to je velmi uzemňující červený víno, je, ono má takové ono se Trošku si snížit ty vibrace, pokud je nám to nepříjemný, že už nevíme, co se sebou, tak si to trošku snížit něčím, něčím přirozeným a dát si kvalitní víno nejlépe, ale z révy, která je pěstovaná jako tady na našem hmm. území, takže moravský. Nej... Nikulová spol. <laughs> no, no. No, totiž ta křišťalová hulka si myslím, že ta ještě naopak to může zvedat, protože jak je to jako hůlka, je vlastně vysílač, a ještě křížťál, tak to může ještě víc jako zdesilovat. Jako vínko a uzemnice a dát si koupel v soli. Sůl, kamená, tam bych řekla, že tam ta je schopná pročistit ledacost bezvadný. A ještě tady někdo píše, a to si myslím, že je taky zajímavý, že tady paní Maria Guidance, což je paní Slovenka, která žije v Kalifornii, pracuje hodně právě s těma Andarama. A pokračování je, že, že prodává ty kameny a s i s certifikátem, ale jenom tomu, u kterého naciťuje, že je na ně připravený. Což si myslím, že je docela jako zajímavý, vědomý přístup. No. A pak je tady ještě dotaz ohledně perl, jestli nemáš zkušenosti uh, vlastně s perlama, protože to nejsou nemám, krystaly. Nemám, nemám jako... doma perly ani tak, takže ne. Perly jsou v podstatě jako krásný šperk, který ovšem hmm. vznikne velkým utrpením toho zvířete. Hmm. Takže já bych jako úplně s nima jako nepracovala nějak hmm. extrémně, protože vlastně to vzniká z toho, že vnikne kamínek do mušle hmm. a ona obaluje to, co to, tou to svojí hmotou, aby hmm. jí, jí to nepíchalo a nebolelo, jo. Ale někdo je tam dává uměle a to je prostě strašný jako zneužívání hmm. toho chudáka mušle jako. Takže to bych nekupovala. Hmm. <laughs> a paní paníám hned píše, že se právě uzemňuje moravským merlotem. Tak jo. <laughs> <laughs> Takže to je super. A teď je tady ještě jeden dotaz, který si myslím, že bude zajímat nesmírný množství našich diváků a mě taky. Jestli by si mohla trošku pohovořit o tom, jak vkládat do těch krystalů ty informace, anebo jak je načítat. Jo? Spíš teda asi ukládat a jak tady vlastně s letím pracovat, protože hodně lidí by to chtělo znát. A jak na to? No já právě, že většinou si ten krystal odhmotním, a představím si, že v něm stojím. A ty informace čtu vlastně zevnitř, z toho pole. A pak si tam člověk může představit třeba, jako obrazně řečeno, že jsou tam regály s knížkama, <laughs> může si tam číst, nebo se může opřít o krystal třetím okem nebo páteří a přijímat informace. Já osobně nedělám, že bych do nich nějaké informace vkládala, tomu asi jako neodpovím, ale načítám spíš, spíš z nich informace. A většinou nevědomě, většinou mi to třeba přijde až časem nějaká informace. A já právě, že protože za tak neholduju teorii, jak spíš praxi, kdy si to ti lidé můžou všechno vyzkoušet, tak mám na závěr pro vás připravenou meditaci, kde vlastně si to můžete projít a sami se můžete propojit s těmi krystaly i s nějakými svými životy nebo esencemi, kde jste s krystaly pracovali, pracujete nebo budete pracovat a může se vám tam něco otevřít, můžou k vám nějaké informace přijít. Můžete se i na cokoliv zeptat, co vás zajímá toho krystalu nebo uh, strážce toho krystalu. Ono je to v podstatě jedno a to samé, ale uh, někomu se líp, lépe komunikuje s krystalem jako takovým a někomu, když si představí nějakou bytost, nějakého strážce, a můžete se vlastně propojit s nějakým, prostě někde jste pracovali, buď vy v nějakých minulých životech, s krystaly nebo vaše předci, nebo, nebo rodové linie, nebo třeba, jak jsme multidimenzionální, tak na nějakém paralelním světě stále pracujete, nebo můžete i si načíst, jak kdyby budoucnost, kdy budete pracovat a už si ji stánou do přítomnosti. To už je jedno, v podstatě nějaký svůj aspekt, kde jste s těmi krystaly pracovali a tvořili, budete moc v sobě znovu otevřít, a ono to potom k vám postupně bude přicházet, ty informace, i třeba v noci. Takže já tak jako jsem radši, když se ti lidé s tím propojí sami. Samozřejmě máme semináře Kristaly 1, Krystaly 2, kde jsem v Brně a v Praze, kde vlastně všechny tyto meditace procházíme a odmotňujeme ty krystaly. Já třeba vnímám docela i takové důležité, nebo co tam tak jako ráda dělám, že vlastně se ponoříme do vody a spojíme se s vodním krystalem, potom vyplaveme na vodní hladinu, spojíme se se slunečním krystalem a v sobě propojíme slunce a vodu. Nebo prostě jakoliv se zemskými a s různými krystaly v sobě. Můžete nechat krystaly projít čakrami, můžete nechat krystalický paprsek projít čakrami, můžete stát v nějakém panelu portálu světla krystalickém, který vás nabije. To už je potom individuální, každý s tím může pracovat nějak jinak může i skrz krystál nechat procházet paprsky a vlastně uh, si vybírat, které paprsky potřebuje, a, nebo nechat to tak jako samo běžet a některé třeba uzavřít. Jsou v tom informace, můžete se krystaly léčit, můžete je přikládat na tělo, uh, můžete si představit, že se třeba koupete v nějakých krystalických takových vanách a že vás to nabíjí, nebo ležíte na krystalickém můžku a může se vás třeba uh, i někdo vytahovat do nějakých krystalických hulek, něco, co už nepotřebujete a někde to spálit. Může vám být energeticky někde vložen krystal, dá se s tím v těch meditacích dobře pracovat. Takže já to víceméně načítám, ty informace a všechno, co přichází v těch meditacích. Skvělý. Ještě je tady dotaz na Jantar. Jestli s někdy s ním pracovat. Jantar mám taky ráda, taky se dá už docela <laughs> vyrobit i uměle. Je to vlastně, že pryskyřice, Taky tam hodně vnímám takové to slunce, tu sluneční hřejivou energii. Je to pryskyřice a hlavně to vlastně není studený kámen, obvykle je takový jako teplejší, hmm. tak já bych se s ním určitě zdobila, protože ta pryskyřice víme, jak krásně voní, když se, hmm. se spaluje v rámci vlastně kadidla nebo hmm. třeba i smuly normálně borovicový, takže to je něco, co určitě je nám blízký. Je tam vlastně nachází. ta pradávná energie, je to hodně jako staré, že tak je tam ještě taková ta čistá energie pravdávna. Nachází se v Polsku, což nebo Pols, v okolí Baltu povětšinou Polsko, Německo, a tam to není daleko, takže to je pro nás takový místní, tak rozhodně jo určitě je to hřejvá věc, a můžeme se napojit na úrovni druhý, třetí čakry moc hezky na to. Tak perfektní. A ještě než se pustíme do těch meditací, mám tady ještě dvě odpovědi. Někdo píše, koupele v soli zázrak na tělo i duši. Do Himalajskou ideálně. A hned tady někdo píše, mám dobrou zkušenost také s Epsomskou solí. Skvělý detox může se použít i v kombinaci s bylinkami. A k tomu bych chtěla říct, že Epsomskou sou samozřejmě si můžete krásně koupit na internetu, ale mají v DM-ku teďka nově. Já jsem jí tam zakoupila, hned jsem se k ní koupila takováhle mm. pixla obrovská, a hned vlastně si můžete, DM je na každém rohu. Mm. A mně se právě líbí, že oni tam prostě opravdu jako kdyby reagovali na ty, na ty důležité věci, že už v tom DMKu snadno mm. kdekoliv dosáhnete právě na tyhle ty různé léčební pomůcky. Jo. Kdo by před nějakýma pěti lety si myslel, že budou mít v DM Epsonskou sůl. Mm. A ještě jsme tam byli, tak jsme tam viděli i spoustu dalších věcí, například obrovský. Tím způsobem se zvětšilo uh, vlastně objem uh, různých druhů třeba zubních past, které teďka jsou v DMku, hmm. které hmm. jsou bez nějakých svinstev v různých příchutích, takže jako fakt jako DMko vede jako jo. A navíc jsme tady před pár dny ukazovali myslím si, že ve vysílání s Helenou Heclovou jsme ukazovali, že DMK má vlastně reklamu, má slogan takový pěkný slogan, uh, prostě jako něco v tom smyslu, že síla je v tobě a e, žij přítomným okamžikem, více na DM a vlastně opravdu jakoby, e, osobní rozvoj nebo určitou spiritualitu jsou schopný jako přinášet obrovským masám lidí třeba i skrze reklamu jo? a mně se to líbí, mm -hmm. protože člověk stojí na zastávce a, i kdyby, a si, si to, i kdyby si to nečet, tak jeho podvědomí to zapíše, jo, protože mm -hmm. to vidí. Vidí, to zapíše a prostě je to hodně teda na zastávkách tramvají tady tohleto a potom, když tak přijdete do toho DMK, tak tam fakt jsou tyhle ty produkty, mm -hmm. takže jako ano, jo, rozhodně ano, super. Tak, perfektní... Mm, tak to sůl, teda, jak už jsme se tenkrát bavili na to čištění, tak můžete taky přidat do té vody, když si tam chcete dát krystaly, ale pozor, všechny to mají rádi. Já když jsem úplně začínala právě a někde jsem si to přečetla, že mám dát krystaly do soli, tak jsem si tam ponořila i selenit. <laughs> a pak jsem si někde přečetla, že to ne. <laughs> On se může vlastně drolit nebo ta, ta sůl ho může naleptat, takže, takže pozor zase na to, co je třeba záhněda, když ji dáte úplně na přímé slunce, tak může začít vybledávat, tak prostě nějak tak intuitivně se, se řídí, tak jak to cítíte? Já bych, jako tu sůl, byla bych s tím opatrná, jako ona je agresivní, že jo, to si mm -hmm. budeme povídat. Když ji dáme v zimě prostě na let, tak na uh, let když prostě psi mm -hmm. chodí ven v zimě, tak mají pacičky, prostě jak se solí, jako Spíš asi hmm. spíš tou vodou jako možná. Teď no. už to nedělá, ale tenkrát jsem si to prostě četla někde, někde v nějaké chytré knize, tak... No, pak, <laughs> no, říká, ne, ne, ne. <laughs> Ale jako křišťál tento to zvládne, si myslím, no, ten no, no, je v pohodě, ale u těch můžu. ostatních kamenů, jako olivína, mm. takhle, takhle, mm. zvládíš je trochu narušený už z toho prostředí, kde vlastně odkud přišel, tak by byla opatná. No a někdo se ptá ještě závěrem tedy na vltavín. Tak to je taky takový mimozemský kámen, že, který přišel vlastně z kosmu. Uh někdo může říct, že je to třeba rozstavený meteorit, někdo, že je to nějaká mimozemská loď rozstavená. V podstatě se to roztříštilo, že na malinké kousky a, nachází se to u nás, tuším, že v Jižních Čechách hodně. Takže taky... Jižní ten... Čechy až do Německa, no. A ten by se taky dal použít i na třetí oko. Ten má opravdu jako velmi zvláštní mimozemský mm. vibrace. Já jsem ho dostala jako svatební zásnubní dar od Ondry. Jsem si ho přála a jako, a teď jsem ještě dostala jeden od jedné paní, myslím na ezoteře. A jako fakt to je hodně hodně silná záležitost. Tam by jsem jako... Mm. My budeme mít teďka pořady, myslím, že 31. ledna s dámama z Indigového spravode, mm. který má podtext, jak se naučit komunikovat s mimozemštěny. A kdyby jsem chtěla teda, tak bych určitě při té komunikaci si vzala do ruky ten Vltavín. Tam by to spojení mohlo být rychlý docela. A ještě poslední otázka, která není teda od našich diváků, ale myslím si, že jsme ještě neprobrali dostatečně tedy krystaly a bytosti krystalů. Vlastně tam budou asi taky nějaké druhy a nějaké zásady, tak pojďme ještě říci divákům tedy o těch bytostech krystalů. Tak no, v podstatě každý ten krystal, má nějakou bytost, s kterou můžete komunikovat. Můžou tam být celé chrámy, když se zadíváte někdy, tak je tam, jsou tam třeba takové ty chrámy, mohou tam být nějaké ty přírodní bytosti, nebo jak jsem tady ukazovala vlastně ten kianit, že ten spojuje s těmi, s těmi modrými, no, prostě různé, různé krystaly. Můžete, se díváme si, tady máme ještě nějaký krystal, který jsem neukázala. Mám, ale ten teda nesouvisí zrovna s bytostmi, ale někdy se, ale ono to asi nepůjde vidět. Někdy se v těch krystalech nachází takové zlaté, vlastně rutil nebo venušiny vlasy, zlaté tyčky, které taky multidimenzionální. Vlákna slunce, no, V tom krystalu. A samozřejmě ty sluneční krystaly vás mohou více propojit s nějakými slunečními bytostmi, měsíční třeba s měsícem nebo s měsíčními bytostmi, kdo třeba. Ten Angerit si myslím, že se asi nemenuje Angerit pro srandu králíkům, ale kdo by se chtěla asi s tou říšení nějak jako propojit, tak třeba přes ten Angerit se sluncem, třeba ten žlutý kalcit, citrín, s těmi zemskými bytostmi, tak ty tmavší krystaly. I ten Fluorid si myslím taky, že ten je hodně takový uh, multidimenzionální, mimozemský, ten by taky mohl, uh, on je teda ze země, ale taky by mohl spojovat s nějakými těma civilizacemi. Takže určitě je spoustu takových krystalů. Mně třeba ten, ta, jak už jsem to tady tenkrát ukazovala, ta aqua aura nebo titanová aura, tak ta mě vlastně spojila s nějakými titanovými bytostmi z nějaké, prostě taky jiné planety. Takže, titan je, je jeden z vesmírů, tedy, která je, je, je jeden z měsíců vlastně. Je, je. nevím, jestli toho... to bylo konkrétně, jako, ale tak chodilo mi tam nějaké slovo titan nebo titanium ale od někud, od někud jsem prostě, byla to hodně taková technická civilizace, myslím, že lidi by se jí možná i báli, protože to, ale ona je prostě taková jiná, že tam nebyly tak, jak my známe, tady stromy a, a tak, ale ty, i ty řeky, co tam tekly, tak byly takové lesklé, kovové, titanové, i ty jezírka, v podstatě jenom, by se dalo říct, skály, hory, ty bytosti byly taky takové technické, ale, ale nebyly vyloženě zlé, oni byli spíš jinak prostě zaměřené na tu techniku, technologii, aby vlastně se udržovali zdraví, aby nestárli, aby měli ty lodě překonávající ty nějaké časoprostorové prostě dimenze, portály a tak. Můžete se zkusit i skrz krystal spojit s nějakou bytostí, buď v tom krystalu, anebo s nějakou bytostí nějaké civilizace, nebo země, slunce, Měsíce. E, můžeš říct ještě e, nějakou vlastně příhodu, jak k tobě přišla nějaká bytost, z by, krystalu a předala ti nějaké vlastně poselství, nebo já myslím, že se ti to děje asi docela běžně i třeba při těch e, seminářích, nebo když stavíš ty mm. mandaly. No právě skrz tu Titanovou mi tenkrát přišlo, vlastně jsem se spojila, jak jsem říkala, v té pyramidě s těmi draky. Oni mi dali tady ten krystal, já jsem se nějak propojila s, s těma titanovými bytostma a pak jsem jela do Bosny a cítila jsem, že to nějak jako spolu souvisí. Nebo prostě ty, ty, modré s těmi, s těmi ptačími bytostmi. A teď, jak jsem nedávno dělala meditaci, kterou tady taky, tak na začátku v podstatě se s tím lidé mohou taky propojit, tak jsem se tam ptala na nějaké informace, které ke mně mají přijít. A právě mi tam přišly ty informace třeba ohledně těch andar. Že jsem najednou vnímala ty slunce, tu plazmu a že to vlastně tak teče a spojuje se a pak to vytváří tu mřížku a ty plazmatické chrámy. Takže dá se, když se člověk spojí s tím krystalem, tak přijde mu k tomu i nějaký ten příběh, i ty třeba, i ten melounový turmalín, tak vyloženě ve mně e, naskakly takové bubliny, jak kdyby těch, těch melounů a tak to tak zářilo. A taky to bylo takové fajn, jak to prostě projela ta energie a vlastně té bezpodmínečné lásky tím tělem. A potom, když mi třeba někdy přijde ten krystal fyzicky, tak jak kdyby já už ho vůbec nepotřebuji. Já se s ním už jako dopředu nějak spojím energeticky. Ono se to do mě nahraje úplně, to mnou projde ta energie a když ho pak mám fyzicky, tak jako nic. <laughs> Takže ono kolikrát stačí opravdu energeticky. Tak perfektně, já si myslím, že pomalu nazrál čas na tu meditaci. Co myslíš? Jak to cítíš? Když jsme původně říkají, že nevím, že půl desáté, tak možná to bude i do desíti. Ale zrovna je totiž jedna hodina 22 minut a máme 722 diváků. Hmm. Takže já bych řekla, že opravdu je to pravý čas, jako protože i, ty, i numerologie nám napovídá, že je to tady. Hmm. A já budu já poprosím jenom diváky, já se pokusím tady skrze náš roadcaster uh, pustit hudbu. A napište mi, prosím, do komentářů, kdyby ta hudba byla moc nahlas, tak mi to tam napište, já to ještě stlumím. No? no a já tedy pomaličku ti předám slovo v tomto a můžeš tedy pomalu začít. Tak já teda ještě než začnu, tak řeknu lidem, o čem to bude. Vlastně, že se spojíme s tou minerální říší. Půjdeme vlastně podzem do obrovských podzemních jeskyní a můžete se tam potom i na cokoliv zeptat, buď těch strážců krystalů, nebo uh, vyloženě pracovat s krystaly, zeptat se i který třeba teďka potřebujete, a potom se propojíte i s nějakými těmi svými aspekty, kde jste někde pracovali, stále tvoříte nebo budete tvořit krystaly a vlastně vám můžou projít ty informace, které se vám potom můžou postupem času aktivovat. A a můžete si na něco vzpomínat. Protože vy jste s těmi krystaly mohli tvořit jako léčit, mohli jste je mít jako klíče, mohli jste z nich stahovat informace, mohli jste je mít propojené se sluncem, mohli jste pracovat sami nebo ve skupině, cokoliv vlastně se vám tam ukáže a nemusí se vám tam ukázat jenom jedna věc, může tam být jak kdyby těch aspektů, těch možností víc. Tak, tak paráda, tu jdeme. Hudbu, já se napiju, když <laughs> tak tam jde nějaký obrázek a zkusíme to v živém vysílání. <laughs> tak jo, obrázek máme a můžeme jít na věc. Tak já zatím teda tu hudbu neslyším, ale možná, že diváci ji slyší. Tak zavřete si oči. A už ji slyším. A obklopte se nádherným zářivým světlem vědomí jednoty. Může to být jakékoliv zářivé světlo. Může se to měnit. Může být zlaté, zlatobílé, diamantové, duhové a vnímejte pouze své hluboké nádechy a výdechy a své srdce. Do svého srdce vdechujete lásku a vydechujete klid. A uvolněte celé své tělo od pokožky hlavy až po chodidla. Uvolněte pokožku hlavy, čelo, tváře, čelist, krční páteř a celou páteř, obratel po obratli až po kostrč. Uvolněte i ramena, lokty, zápěstí, celé ruce až po konečky prstů. Uvolněte i hrudní koš, bříško, podbříšek, kyčle, kolena, Kotníky celé nohy až po konečky prstů. Celé vaše tělo je příjemně uvolněné, vláčné, obklopené světlem a naprosto v bezpečí. A najděte si kdekoliv na planetě zemi místo, které je právě pro vás, tím stupem do podzemních obrovských jeskyní a spojením s minerální říší. Může to být místo vám známé i neznámé. Můžete projít nějakým chrámem, stromem, pyramidou, mezi menhiry, jeskyní. Či se může jen tak odmotnit pod vámi země, a vy se propadnete do těchto obrovských jeskyní. Můžete tam sestoupit i po schodech nebo sjet výtahem, či tam přesunete své vědomí. A nacházíte se v obrovské podzemní jeskyni plné velkých krystalů. Krystalů různých barev, tvarů, velikostí. Může zde téct i voda, vodopád. Mohou tu být řeky, jezírka, lávové i vodní. A vnímáte zde nějaké krystalické bytosti. Strážce minerální říše. Můžete se přivítat. Zadívat se do očí, navázat kontakt, spojení duší. Vnímejte, že se znáte. Můžete se zadívat, jak ty bytosti vypadají. Mohou být takové krystalické, mohou být energické plazmatické. Mohou mít i nějaké rys, lidské rysy. Mohou být energií. A můžete se dotýkat krystalů, které se tady nachází. Můžete se o ně opřít. Lehnout si na ně, Vstoupit do nich, vzít si je do rukou, přiložit někde na tělo. Můžete se zde procházet a vnímat různé krystaly. můžete s nimi komunikovat. Můžete se zeptat krystalů či jejich strážců, jaký krystal právě nyní potřebujete, s kterým krystalem se máte propojit právě nyní, tady a teď. Ten krystal se vám ukáže. Může to být krystal vám známý i neznámý. Můžete se ho dotknout, vstoupit do něj, zeptat se ho, co je to za krystal, jak se jmenuje. Může mít jméno jako typu sodalit, smaragd, křišťál, ale může mít i nějaké jméno, jako máme tři, třeba my tady jména. A zeptejte se toho krystalu, co vám má teďka předat, říct. Možná potřebujete nějakou informaci, energii, esenci z tohoto krystalu. Možná ho máte doma. Máte si na něj znovu vzpomenout. Možná si ten krystal máte koupit. A nebo ho někde odnést. Ať už do řeky, do moře, do stromu. Můžete se ho zeptat, jestli si ho máte třeba dát pod polštář, do kabelky, či přiložit někde na tělo, případně kde. Může to být jeden takový krystal, který se vám ukáže. Může jich být více. Ptejte se na jména těch krystalů, pokud je potřebujete vědět, či co je to za krystal, co vám má předat, jestli si ho máte koupit nebo ho někde odnést, či s ním nějakým způsobem tvořit. Můžete komunikovat s tím krystalem, či s jeho strážcem. Můžete se o něj opřít, lehnout si na něj, držet ho v rukou, přiložit kdekoliv na tělo. Pokud potřebujete ještě komunikovat s těmito krystaly, tak můžete, či se přesuňte na někde, na místo v jeskyni, kde teče takový prout krystalické energie, takový panel světla, portál, který prochází tou jeskyní. A stoupněte si do této energie, Nechte dopadat třpitky, krystalické třpitky, na své vlasy, po košku. Vnímejte, jak se třpitíte. Jak ta energie prostupuje vašimi vlasy, kouží, svaly, kostmi, orgány a jde až na buňku do DNA. A vy zluboka dýcháte, jen to pozorujete, jak záříte tímto krystalickým světlem. A vašimi čakrami může procházet krystalický paprsek. Či přímo nějaký krystal, který v nich vybruje, hřeje či chladí, rotuje, otáčí se, aktivuje, A ten paprsek, který vámi prochází, se ukotvuje v krystalu země, v jádru země, v srdci země, v diamantu země. Pokud vám procházejí krystaly čakrami, tak se také zaměřte na ten krystal v zemi, aby se to vše ukotvilo. Můžete vnímat ty krystaly ve svých dlaních. A někde v prostoru se formuje krystalický trůn, na který usedáte. A přichází bytost krystalu, která vám předává krystalickou korunu. Krystalická žezla, či krystaly, nebo nějaké dary. A stále si uvědomujte, krystal pod vámi, hluboko v zemi. A ta krystalická byto se dotýká dlaní, či nějakým krystalem vašeho těla. A aktivuje ve vás pomínky na dobu, kdy jste tvořili z krystaly. Ať už to bylo v nějakých jiných životech, či to bude v budoucím, nebo nějací vaši předci rodech. Prostě váš aspekt, který se nyní s vámi spojuje a aktivuje ve vás krystalickou paměť. Že se může odehrávat na místě, kde se nacházíte, nebo se můžete přesunout na nějaké jiné místo. Vaše podoba se může změnit. Zadívejte se na sebe. Jestli jste muž nebo žena, může se to i měnit. Co máte oblečeno? Jestli máte na sobě nějaké přívěsky? Náramky, korunu, čelenku, krystaly nějaké ornamenty, symboly, a jakou mají barvu. A zadívejte se, jestli držíte něco v rukou, jestli jsou to nějaké krystaly, krystalické klíče, žezla, symboly. Rozhlédněte se i po okolí. Jestli jste na tom místě sami? Nebo je tam více lidí, po nějakých bytostí? Zda se nacházíte v nějakém chrámu, venku? Jestli jste na této planetě, nad zemí, pod zemí, pod vodou? Nebo se nacházíte na nějaké jiné planetě? Jestli je vám teplo, nebo je tady spíše chladněji? Jestli ten vzduch nějak voní? Jestli jste někde v lese, u oceánu, v horách? Můžete se zadívat i na sebe, jaké máte vlasy, oči, barvu. Může se to i měnit. A co tady s těmi krystaly děláte? jestli je držíte v rukou a přikládáte na nějaké bytosti a tím je léčíte. Nebo máte nějaké krystalické klíče a něco otevíráte. Máte nějaké krystalické hůlky nebo symboly. Či čtete nějaké informace, Kristalech, či stahujete nějaké paprsky a ukotvujete v zemi, otvoříte z krystalů nějaké krystalické mandaly, geometrie, ponožte se do toho, či se zeptejte, co tady s těmi krystaly tvoříte. A jestli sami nebo ve skupině, v budově či venku. Může to být jeden obraz vize, může jich být více, z více takzvaných časoprostorů. A vnímejte, jak ty vzpomínky na práci s krystaly v takových jakoby paprscích vtahujete do sebe anebo je v sobě aktivujete. Záleží, co je vám příjemnější. Můžete je po paprcích vtáhnout do svého DNA a otevřít anebo přímo otevřít sami uvnitř sebe. Mohou se otevřít samovolně, mohou se tam otočit nějaké klíče, otevřít zámky, povolit obruče a z podvědomí do vědomí se mohou vyplavit informace, jak a kde jste tvořili skrystaly. A postupně se ve vás otevírat a skrz vás ukotvit v zemi. to můžete do sebe stáhnout tu energii a nebo ji v sobě otevřít a nechat vyplavit z podvědomí do vědomí. Záleží, co je vám více příjemné. Vnímejte vůně, pocity, informace, okolí, sebe. Můžete se i zeptat, jak se ty krystaly, s kterými tvoříte, jmenují. Mohou to být krystaly nám známé i neznámé. Můžete do nich vstupovat. Tvořit s nimi, aktivovat, číst, léčit. A poté přesuňte své vědomí opět do té jeskyně na ten trůn. Vnímáte ty strážce krystalové říše, jak stojí kolem vás. A všechno to ukotvěte v krystalu země. Aby se to projevilo ve hmotě. A postupně k vám začnou přicházet informace ohledně krystalů a spojení s vámi, tvoření. Může se to dít i ve snech. Zapisujte si informace, symboly, Vše, co k vám bude v následujících dnech přicházet, a ona se vám poskládá, taková ta mozaika zapadne to do sebe. Spojte se s těmi zemskými krystaly, s tou kotvou, zemí, hmotou. a všechno tam ukotvěte. A začněte se pomalu vrátit na místo, kde sedíte nebo ležíte. Můžete ještě chvíli komunikovat s bytostmi strážci krystalů. Poděkujte. Můžete se přesunout na povrch země. Kdykoliv se zde můžete opět vrátit. A uvědomte si sami sebe, židičku, na které sedíte, nebo místo, na kterém ležíte místnost, ve které se nacházíte, co je před vámi, za, vámi, vedle vás. Zahýbejte prsty na rukou či na nohou. Proměte si pokožku. A vnímejte hmotu svého těla, kotvu, kořeny, teb země, srdce země by potřeboval více uzemnit, může si zavolat strážce země, kteří třikrát tě bouchnou tyčí o zem. Až uslyšíte ten dunivý zvuk v celém svém těle, ve všech svých buňkách, tady a teď. Ještě necháme pomalu doznít meditaci. Co psali diváci? Šlo to poslouchat s tou hudbou? Já jsem to dala hezky potichoučku, protože není třeba, aby to bylo nahlas moc. A mm -hmm. diváci psali, abych trošku přidala, tak jsem přidala, ale bylo to decentní, takže si myslím, já že... Já jsem to právě slyšela nahlas, ale to bude asi tím, že mám nahlas ten mikrofon. Asi. <laughs> vlastně tam potom je možnost si to trochu stlumit, ale to si řekneme potom po vysílání. Diváci nepsali skoro nic, protože meditovali. <laughs> Že to nechá ještě doznít, udělají si pohodlí a mohou jim ty informace přicházet ve snech během následujících dní. Mohou si to zapisovat, zakreslovat, ono se jim to tak nějak začne skládat. Mohou k ním přicházet krystaly, které teďka potřebují, z nějakého důvodu, aby se s nimi propojili. Mohou být nějaké nutkání někde jet, možná i nějaký krystal někde odevzdat v přírodě, nebo si utvořit nějakou tu krystalickou mandalu, či si sami udělat nějakou meditaci. Mohou se tam samozřejmě vrátit kdykoliv sami do těch podzemních minerálních říší, komunikovat s krystaly, ať už jako takovými, nebo pokud někomu dělá a lépe s těmi bytostmi, tak může mohou se samozřejmě na cokoliv ptát a propojit se s jakýmikoliv těmi svými aspekty, kde někde tvořili skrystaly a znovu vzpomenout si na sobě. Mají to v sobě, akorát je potřeba si na to znovu vzpomenout, aktivovat to otevřít a nechat to vyplavit z podvědomí do vědomí. Dovědomí. Informace jsme předali. Já si myslím, že můžeme pomalu vysílání ukončit. Já bych ještě, dokud tady Antaly mám, tak bych chtěla pozvat ještě naše diváky na naše společné představení, které máme. Ještě zbývá posledních pár lístků ke koupi. Takže kdybyste chtěli zajít tady na hezký večer s Patrikem Key, s Ivonou Antaly, s Ramonou Siringlen a s Avou Brožovou, neboli se mnou. A přijít tedy do Prahy si takhle hezky užít večer s vědomými lidmi nebo s lidmi, co se snaží být vědomí, tak můžete si zakoupit vstupenku na www.smsticket.cz a tam najdete tedy všechny informace. Je to třetího třetí na bránu třetího třetí. Máš ještě k tomu nějaké informace vlastně tady k této akci, kterou přichází ti k tomu už něco, co budeme divákům sdělovat? Tak je tam to téma tvořivost a komunikace, tak na to se velice těším, protože já ráda právě vykládám lidem ty příběhy z praxe, kdy já jsem vůbec nechtěla nikde komunikovat. <laughs> a jak nakonec komunikuju, a když můžu já, tak může každý. A v podstatě tím může odstranit různé ty bloky ze štítné žlázy a podobně, když začne vlastně se sebe vyjadřovat. Pak bych tam dala nějaké typy o tom, jak tvořit v současnosti, taky ze života, jak se mi to skládalo, jak jsem třeba tvořila nějaké kurzy, semináře, jak to přicházelo. Nebe na zemi, samozřejmě propojení. A jako vždy tam budou na konci nějaké vizualizace meditace ode mě a od Ramony se skvělým hudebním doprovodem Patrika Ký, který hraje jak samostatně, tak nám dělá doprovod k meditacím. A Ava také nádherně povídá a také zpívá. Je tam vždycky nějaký krásný, vědomý, aktivační zpěv takže určitě doporučuju srdečně zvu na tuto akci, která je vždycky velice rychle dopředu vyprodaná a teď už je tam jenom pár posledních lístků, takže kdo má zájem, tak určitě neváhejte. Je to v Praze, v divadle na Prádle a je tam vlastně ty dvě trojky jsou tam, což je tvořivost a komunikace. My jsme tam měli minulé akci na 12.12.2019, což byl portál Třech trojek, a tady už je to vlastně 3, 3, 4, protože ten rok 2020 je štverka, takže máme větší šanci tu, co vytvoříme a vykomunikujeme tam, dá do té hmoty, do té čtverky. Čtverka je ta židlička, ta stabilita, čtyři nohy, hmota. Můžeme víc jako skupina to tam všechno ukotvit a rozjet potom. Je to ten letošní rok je o tom, aby se vlastně už ta spiritualita projevila ve hmotě a ukotvila se. Takže ty bytosti, které z nás, který zrovna umí tady to světlo přinést do hmoty, tak ty jsou v tuhle chvíli ve velké aktivaci. A včera, když jsme křtili tu knihu, tak tam byl Pierre Lashesa a a já jsme vlastně byli ty kmotři plus Terezie Dubinová, a vlastně Pierre říkal, že Anta, Antalim, mě už, mě už já už z toho mám s tím meditace, ona byla fakt silná, že právě Inelia Benz co napsala tu knihu, takže ona říká, že ona má velké poslání udržovat vibraci co nejvyšší pro všechny, aby se udržoval level prostě té transformace. A já jsem k tomu právě ještě Pěra tehdy do, včera vlastně doplnila, že toto poslání máme všichni. Uhum. A k tomu nám můžou pomoct ty krystaly právě. Ano. Který nám pomáhají v tom napojení se na ty vyšší vibrace a dokážou nám svojí krásou a svojí jedinečností právě pomoc na ty vyšší vibrace. Ale přátelé, to, že budeme vibrovat na vyšších vibracích, neznamená, že zapomeneme na naše fyzická těla a že třeba budeme se snažit vlastně milovat všechny natolik, že nám budou moc ubližovat, tak to ne. A s tím si myslím, že určitě se mnou taky souhlasíš. Mm -hmm. Právě to propojení toho té nebe a země, které vlastně se může v tento rok hodně dít a ty krystaly jsou vlastně takové aktivátory, urychlovače, transformátory, mohou i léčit, takže oni samozřejmě jdou až do buněk do DNA, mohou i přeprogramovávat to DNA. Takže je určitě fajn s nimi pracovat, ať už vědomě, tak nevědomě. Ono úplně stačí, když ten krystal máte někde vedle sebe a vůbec nemusíte s ním komunikovat nic, on s vámi podvědomě komunikuje. To je jenom vždycky ta naše hlava, která chce vědět, co a jaký krystal a kde. Ono je to v podstatě úplně jedno, prostě ono se to děje. <laughs> Takže nemusíte nad tím ani nějak přemýšlet, prostě to tak přichází a děje se to. Skvělý. No a úplně na závěr bych tě poprosila, jestli by si mohla vytáhnout ještě jednu andělskou krystalovou kartičku pro naše diváky, aby měli pro radost vlastně na rozloučení ano. nějaké hezké poselství. Tak já vytáhnu z každého toho balíčku teda. <laughs> Tady máme nějaké Tady Tak, měsíční kámen, zvýšená intuice. Věnujte zvláštní pozornost svému vnitřnímu vědění nebo je spolehlivé. Takže to je to, o čem tady pořád mluvíme. Věřit sami sobě a je to spolehlivé, to, co k vám přichází. Můžete se více s tím třeba propojit s tím měsíčním kamenem. A pak jsou tu ještě tady ty druhé kartičky. Sám můžu třeba i zeptat, který krystal tak by mohl být na pomocen. Je to Pirit, který jsme tady dneska už měli. A tady je vlastně ano, že je to o té hojnosti, o prosperitě a věřte si. Takže opět věřte, že na to máte. Je to dokonce anděl podnikavosti, že děláte všechno s plným nasazením a vše se vám daří. Váš potenciál je bez hranic. Dosáhnete i na svůj nejvyšší cíl. A přirozeně přitahujete vše, co potřebujete k tomu, abychom uspěli. Díky tomu, že dělám to, co miluji, je můj příjem neomezený. Krásné moudro nakonec. Senzační a vlastně ty krystaly nás taky uzemňují celkově, protože patří do planety Země. A ještě tady paní Radila jedna, že ona pracuje s slávovými kameny, mm -hmm. protože zřejmě, že je teda na Kanárských ostrovech. A pracuje. Na s když jsem byla, tak jsou také, také slávové kameny a samozřejmě se používají i při masážích, že se třeba nahřejí a dávají se na tělo, ale já je mám třeba i ve špercích, takže taky se s nimi dá pracovat. Je to energie vlastně ohně a země. <laughs> Takže já ti velice děkuji za super vysílání. Mysleli jsme si, že to bude slabá hodinka a pane dvě hodiny za, za piko vteřinu. 555 diváků vydrželo meditaci. Takže děkuji ti. Děkuji ti převelice, my se určitě uvidíme tedy na té akci třetího třetí, ale třeba vymyslíme i potom nějaké další hezké vysílání. Myslím, že dneska to bylo teda velmi obsažné, takže nádhera, no a ať se ti daří a můžeš se ještě rozloučit s diváky. Děkuji. A určitě, pokud bude zájem a divákům se bude vysílání líbit, tak můžeme udělat takový seriál třeba každý měsíc nebo tak. Já už mám samozřejmě nápady na další vysílání, kde můžu udělat celé vysílání na elementy a živly, spojení s živlovými bytostmi a s krystaly, protože přes krystaly se dá spojit i s elementy. A k tomu bychom zase dali nějakou meditaci, ale to si myslím, že by tak bylo na tu hodinu, i když doví. A pak samozřejmě může být také Praven ženy, kde jsem načerpo, načerpala informace právě na tom Santorini a kde můžeme dát taky nějakou meditaci nebo i propojení s diamantovými energiemi, s meditaci chrámy, portály. Je tam toho hodně. To jsou vlastně všechno uh, semináře, které dělám a já z toho vlastně můžu uh, něco povědět a uh, dát tam ukázku nějaké kratší meditace. Na těch seminářích to... jsou ty meditace delší. Tak to je dokonalý a včera bylo pozdě, samozřejmě. Takže to je super a ještě si mě nadchla tím, že vlastně se ti hodně otevřely tyto schopnosti na Maltě, jestli jsem to dobře pochopila. A na maltských ostrovech taky, no. Ta a my s těmi zemskými krystaly. My právě pro tento rok chystáme zájezd na Maltu a už se tam jedeme v březnu podívat, aby mhm. jsme tam proskoumali ty místa. Určitě se zájete a... podívat i na ty další ostrovy Gozo a Komino. Ty jsou taky moc krásné. Takže chtěli bychom, aby lidé vlastně měli možnost jet na dovolenou hezky se vykoupat a zároveň na těch místech, kde jsou prý nejstarší atlantské chrámy, um, um, tak tam si aktivovat vlastně svoje schopnosti. Takže letos bude opravdu průlomový jsou tam rok. obrovské chrámy a hlavně teda na tom gozu. Ta Malta je trošku do mužské energie, gozo je hodně právě ženské a takové ty jako pradávné posvátné bohyně. Komino je takový pidí ostrov, kde je jenom jeden hotel, to je takové jako vnitřní dítě ale právě na, to, na tom gozu, tak tam, jsem tam byla víckrát a mimo jiné jsem se tam právě spojila i s chrámy ale Elementů. Tam byly původní pradávné chrámy elementů, které už tam nejsou fyzicky, jsou tam jenom nějaké jejich takové zbytky, ale já jsem je vnímala, jak vypadaly energeticky nebo prostě jak vypadaly tenkrát a právě se mi to jak kdyby aktivovalo, nebo jsem se dejme tomu zasvětila samovolně do těch energie těch, těch elementů takže to mi tam taky naskočilo a už i ten pramen žen v podstatě začínal tam. Já jsem tam vnímala nějakou tu energii i té Afrodity, i když ta je jako řecká a tak, ale a kyperská, ale dá se to cítit i tam, ty ženské a ty takové ty pradávné bohyně. Takže určitě doporučuji, je tam, je tam hodně takových míst. Už se moc těšíme. Takže a ještě jednou ti přeju krásný večer a děkuji ti a velice se těším na další vysílání, který bychom tedy mohli v únoru nějaký vhodný čas tedy realizovat. Tak děkuji a krásnou dobrou noc. Tobě taky, ahoj. Tak přátelé, to byla nádhera. Vlastně opět musím vyzdvihnout, že tady Antaly je velice statečná na to, že dříve nechtěla vysílat vůbec a teď už krásně jede, takže skvělý, děkuji velice. Ještě bych ráda poprosila vás, kterým se líbilo třeba dnešní vysílání, abyste si dali odebírat náš YouTube kanál, protože pak budete mít veškeré informace a bude vám chodit případně i oznám do vašeho chytrého telefonu, že zrovna vysíláme a co vysíláme. No ale samozřejmě můžete si ještě medle tlačítka odebírat, kliknout na zvonek který právě vám bude na váš e-mail, kterým, pod kterým jste zalogováni na YouTube posílat třeba i info o tom, že něco vysíláme, nebo že jsme přidali nového video. No a když se vám to nebude líbit, kdykoliv to můžete zrušit, není to nic závazného, takže kdyby jsme vás obtěžovali že přílišnou aktivitou, tak dáte deaktivovat a je to. No a ještě si dovolím vás pozvat teda na další akci, která bude pod naší patronací. Je to festival takový jednodenní 22. března, kde budou vystupovat tyto hvězdy Ramona, Miroslav, Ramona Sringlen, Miroslav Zelenka, Jaroslav Greenwald, Františka Nečková, Helena Heclová a mnozí další. Bude tam vystoupení bubeníků 30 hlavého vlastně souboru bubeníků, budou tam další hudební vystoupení, budou tam vlastně také poradny vykuřování a posvátného dýmu, bude tam kakaový jarní rituál a bude se tam prodávat také kakao, z kterého se to může krásně udělat. Každý doma může kakajíčko si pít posvátné. No a bude tam taky obchod nebo takový menší stánek s, s krásnými věnečky do vlasů, aby se dámy mohly zdobit a podobně. Bude to krásné senzační setkání v Praze 10 v Kolovratech. Je to čtvrť Prahy, která je stranou, kde nejsou tak rušivé energie a je to tedy v místě, které se jmenuje uboudu a adresa je mírová, což vnímám jako úplně senzační, takže můžete si zakoupit lístky na SMS ticket také CZ, kde vlastně už máme poslední, ne posledních pár lístků, ale jsme hluboce za stovkou a máme maximálně tedy 100 70 lístků, takže kdo bude mít lístky, bude vpuštěn a na místě už se nebude moct koupit lístek, protože už kvůli EET kvůli těmto věcem nemůžeme potom už ty lístky vlastně prodávat na místě, ale hlavně bude plno, takže už nebude kam si sednout. <laughs> tak se těším a doufám, že třeba Antaly, až budeme pořádat další tady tohle setkání, tak třeba také přijede a také tedy nám něco hezkého poví v rámci své přednášky. No a přátelé, tedy ještě možná si Dovolím vás pozvat na další vysílání, které vás čekají jenom tak v rychlosti, ale budou to věci, které souvisejí s tím dnešním vysíláním. Takže bych řekla, že je klidně možné, že něco vás zaujme. A už se mi to tady načítá, internet je nějaký pomaly a už to frčí, já bych vám to takhle ráda ukázala. Takže bych vás ráda ještě pozvala tedy na vysílání, které bude zítra s Miroslavem Zelenkou na téma komplexní přístup k léčení, ke zdraví a životu, pokračování číslo dvě, protože před 14 dny jsme měli jedničku a nestihlo se to všechno probrat, takže bude pokračování. No a v pátek bude tedy krásná perla spirituální archeologie s Martinem Páv, který přijde tady k nám do vysílání, bude nám povídat o svých cestách do Amazonie a vůbec tedy do Jižní Ameriky, kde objevuje prastaré civilizace a co všechno tam vyskoumal. Je to naše hvězda, těšíme se na to. Už z toho důvodu, že v rámci našeho průzkumu jsme zjistili, že diváci by rádi viděli na našem YouTube kanálu více informací o historii lidstva a o vlastně pradávné historii lidstva, která možná není ani tak zatajená, jako není spíš jako přiznaná nebo není proskoumaná dostatečně. No a dále se můžete těšit na vysílání s Františkou Janečkovou na téma. Klid v srdci a jak ho dosáhnout. A poté přijde Helena Heclová. Velmi zajímavé vysílání v neděli na téma aktuální energie a na, co se nám to děje. Týden po konjunci Saturn. Pluto v Kozorohu, vlastně zhodnotíme, co a jak a jak dál. No a příští týden budeme zase my s Ondrou radit 22 rad na téma, jak projít úspěšně transformací. Přijde také Věra Várady, rok čínské kovové krysy. A ke konci měsíce budeme povídat o s Indigovým zpravodajem o tom, jak komunikovat s mimozemšťany, což je přesně vysílání, které podle mě dobře navazuje tady na toto, protože i skrze ty krystaly můžeme i s jinými civilizacemi případně komunikovat. Takže jo, děkujeme převelice za vaši pozornost. Těšte se na to, co všechno pro vás chystáme. Letošní rok bude skutečně průlomový i v tom, co my tady budeme dělat, co budeme chystat. Já vám všem velice děkuji, co nás podporujete finančně a velice děkuji všem, kteří prostě třeba nemají hodně peněz, ale klidně posílají třeba i 50 korun měsíčně na to, aby nás podpořili a my si potom můžeme dovolit například to, že jsem zakoupila teď sadu mikrofonů speciálně upravených na natáčení rozhovorů, které jsem, kterými jsem mohla vybavit naší skvělou slovenskou moderátorku, která natáčí rozhovory a teď má v plánu před sebou čtyři rozhovory, a takže jsem je mohla koupit a dát je, aby mohla jít do terénu a natáčet pro nás s dobrým zvukem. A to jsem si mohla dovolit právě díky tomu, že vy nás podporujete. Takže ještě jednou velice děkuji. No a v tuhle chvíli už uh, děkuji všem za pozornost a přeji krásný večer. A uh, Síla krystalů, ať vás provází dnešní nocí, a nezapomeňte si zapamatovat, o čem se vám dnes noci zdálo, protože to může být velmi krásné poselství toho, co k vám má přijít. Takže dobrou noc.